Tak dobrý večer, dámy a pánové. Já vás vítám na další z našich takových podvečerních debat, které tady v Langhansu Centru člověka v tísni pořádáme celkem pravidelně. Tentokrát se vzdělávacím programem Varianty, kde pracuji i já se jmenuji Tomáš Habart a budu moderovat tu dnešní diskuzi. A my se ve Variantách věnujeme vzdělávání a vytváření různých metodických materiálů a školení a podobných akcí už minimálně 12 let, tuším. A samozřejmě zápisy do škol a vůbec způsob, jakým školy vybírají své žáky a jakým rodiče vybírají školy pro své žáky. To je jedno z témat, které nás velmi zajímá, protože to souvisí s tím celkovým širším kontextem vzdělávání jako vlastně veřejné služby, či jak bychom to nazvali. My jsme jedni z těch, kdo si myslí, že všechny děti by měly být co nejvíce vzdělávány spolu a že je to ku prospěchu jak těm více nadaným, tak těm méně nadaným a podobně, čímž trošku odbočuji, nicméně třeba ty zápisy do prvních tříd už souvisí velmi s tímto tématem, do jaké míry třeba ty zápisy vyřazují některé děti nebo cíleně některé školy vyhledávají některé děti, naopak jiné děti nechtějí a tak dále. Čili k tomu možná všemu se dostaneme, to uvidíme, do jaké hloubky a šíře dnes dojdeme, bude to záležet hlavně na vás, protože já tady nejsem od toho, abych znášel dotazy, budete se ptát hlavně vy. Tak a to už asi za mě stačí, já si dovolím přivítat naše panelisty s tím, že jeden panelista dorazí později, tak vemu to od dámy vlevo. Vítám paní Vladimíru Strculovou Procházkovou ze základní školy Otokara Krupa. Den. Paní učitelku. Den. Potom Kateřinu Lánskou, která zde zastupuje jak vzdělávací organizaci Eduin, tak je matkou dítěte v první třídě. A pana Svatopluka Pohřeleckého z Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Pan Pohřel je vedoucí oddělení základního školství. Tak a pan doktor Mertin z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy se omlouvá, dorazí později, čili doufujeme tak během 20 minut. Tak, ještě mám takovou technickou informaci na úvod. Panelisté jsou s tím seznámeni, vám to říkám jen jako informaci, my ty diskuze natáčíme a buď celé nebo se středě umisťujeme na internet, na YouTube kanál Člověka v tísni a na Eduin, kde jsou k dispozici, čili pokud se rozhodnete vstoupit do diskuze, tak jenom prosím počítejte s tím, že možná budete někde k vidění a zároveň ta diskuze bude je nahrávána pro Český rozhlas a bude se stříhána do pořadu a teď nevím, jakého rozhodu mám. Tak, čili to je taková technická informace a ty diskuze většinou probíhají zhruba 90 minut, pokud není nějaký veliký zájem, samozřejmě můžeme se trošku ten čas prodloužit, pokud byste by vás to panelisty bavilo extrémně, tak můžeme skončit i po půl osmé, ale zhruba očekáváme ten konec tak do té půl osmé. Tak, tolik na mě za úvod. Nyní bych položil vám všem společnou jednu otázku. Poprosím vás o její odpovězení, jaké šíři uznáte za vhodné. Ta otázka je poměrně jednoduchá. Jaké je vaše doporučení pro rodiče, které za pár dnů čeká zápis do školy? Předpokládejme, že rodiče už mají školu nějakým způsobem vybranou, na co se mají tedy připravit, co mají očekávat, to tam poprvé. Dobrý den ještě jednou. Já jsem Vladka Strculová Procházková a učím na základní škole v Praze 5. Učím na prvním stupni už hezkou řádku let, vlastně od revoluce a navíc ještě mám trochu zkušenosti, jen tak na úvod trošku rozšířím. Mám zkušenosti s tím, že mám sama několik vnoučátek, několik z 4 v Německu a 3 tady. A všechny se dostaly do takového toho věku
školáků, předškoláků, tak se s tím potýkáme taky. Co by si měli připravit, na co by se měli zaměřit? Já bych řekl spíš toho z té druhé stránky. Neměli by tou školou vyhrušovat, měli by ty děti připravit na to, aby se, že je to místo poznání, že tam budou mít spousty kamarádů a měli by se ty děti na to těšit. Takže byste měli všemi možnými způsoby ty děti připravovat, že jdou, pokračují ve školce a že je to velmi příjemné místo. Jestli to takhle způsobí. Dobrý den, já tady dneska vystupuji hlavně za rodiče a musím říct, že odpověď mi paní Slova trošku sebrala, protože vlastně jsem chtěla říct něco obdobného. Já si myslím, že to nejdůležitější je, aby to dítě nebylo vystresované, když jde na ten zápis, aby se nebálo školy, aby vlastně jako tomu prostředí bylo otevřené, protože znám spoustu historie, kdy ty děti potom vlastně kvůli tomu, že se z nějakého důvodu obávají, tak třeba nespolupracují. A... Ještě jsem dobrý den. Já bych to asi vzal z pohledu té státní správy, kterou tady fond zastupuji. My při výběru školy, pokud to přihlížíš nebude školu s Pánovou, ale vybírá nějakou jinou školu, tak obecně doporučujeme nějaké čtyři body. Nejdříve si stanovit nějaké požadavky na školu, jaké jsou priority rodičů při výběru školy, to znamená, jestli to bude třeba dopravní dostupnost nebo nějaká bezpečná cesta do školy nebo nějaké zaměření školy, nebo vzdělávacího programu, něco podobného. Pak samozřejmě si o těchto vybraných školách získat nějaké informace, které jsou k dispozici především na webových stránkách buď té konkrétní školy, nebo třeba České školní inspekce, nebo na stránkách zřizovatele, či třeba městská část. Tam mohou být zřejmě jak teda vlastní informace v těch škol, tak samozřejmě třeba inspekční zprávy a podobně. Potom se nám samozřejmě ten výběr asi zřejmě trošku zuží, no a potom, když si vyhledat materiály o té konkrétní vytipované škole, či nějaký školní vzdělávací program, zprávu o hodnocení školy a samozřejmě také využít nějakých otevřených dveří, protože určitě nejlepší je se do té školy přijít podívat a vidět, jaká tam atmosféra, jak to vypadá, ta škola zařízená. Pokud tam třeba jsou děti, tak jak se tam chovají, jak se tváří, jak jsou spokojené a podobně, poptat se známých lidí, kteří v té škole mají děti. To všechno jsou informace, které pomohou rodičům při výběru školy. V tom případě ta spádová škola, ta přijímá děti přednostně a těch všech ostatních škol má ten výběr, zda teda přijíme dítě nebo nepřijíme, záleží samozřejmě na kapacitě školy. A pokud se jedná o nějakém tom průběhu zápisu, co by měl obsahovat, jaký má část, jaké má možné formy a podobně, všechno se asi dostaneme potom v rámci diskuze. Děkuju. Já možná ještě takovou doplňkovou otázku mě napadlo. Když se vás vlastně dítě zeptá třeba doma, co by rodičů, k čemu to vlastně jakoby je dobré, jo? Nebo proč tam vlastně mám jít, když nastupu do školy za půl roku po prázdninách a teď v lednu jdu k zápisu, co byste tak řekli, to už není povinná otázka, záleží na vás, tak co byste tak řekli tomu dítěti, šestiletému, či většinou šestipětiletému? Myslím, že se reagovat, já myslím, že šestiletý dítě, jako nemůžu to nějak generalizovat, já myslím, že tu otázku jako nepoložím, protože musím jít do školy teď, když tam jako nastupuju až za půl roku, ale že jako prostě ta škola je něco, to je nějaký nový prostředí, který ho čeká a vlastně když to potom kolem něj mluví. Ve chvíli, kdy jako to dítě nastoupí do posledního roku ve školce, tak většinou všichni mu říká, ale ty už budeš chodit za rok do školy. Myslím, že naopak jako často ty děti jsou na tu školu vlastně zvědavý a jde vlastně o to jim jako by ten horizont potevřít a nějak jako ten vztah spíš jako podpořit. No. Když se přidalo, tak já jsem tady trošku i za tu maminku, babičku. A já si myslím, že vůbec vstup do základní školy by měl být, to by měla být slavnost. To je vstup z toho úplného dětství do pracovního procesu vlastně a už je to na celý život. A že začíná to právě tou nákupem tašky, nebo přinese Ježíšek, že jo.
a potom to všechno pokračuje. A u nás třeba ve škole už rodiče jsou sami hodně zvědaví, tak nám chodí se dívat na to, jak to tam vypadá, jak se učí, jakými metodami. No a ty děti to samozřejmě doma, s nima to probírají ty rodiče, takže potom děti přijdou se podívat do školy a proč by měli přijít do školy, aby poznali, jak to tam vypadá, aby poznali svoje budoucí paní učitelky. Myslím, že děti mají rádi jistotu, aby jedí rádi do čeho jdou, tak proč jim to neumožnit. Ještě doplňuji to, že určitě lépe záleží na tom, zda ta otázka bude položena a jak bude položena na tom, jakým způsobem hovoří o škole rodiče a okolí toho žáka. A to je, jak už pořečeno, základem prostě motivace pro to, aby se dítě seznámilo do prostředí, kam půjde, aby se to těšilo, aby nebylo předem zastrašováno a nějakým způsobem zrazováno od docházky do školy. A jenom tady asi ještě vlastně k tomu můžu něco říct. Já si myslím, že ten zápis vlastně nemusí být to první, když se to dítě do té školy podívá. Řada škol umožňuje přijít se vlastně podívat jako už do výuky, nejenom v rámci dnů otevřených dveří. A vlastně, když chce teda rodič poznat, jak ta škola funguje a i to vlastně, jestli se tomu dítěti tam líbí, tak to je jako ideální vlastně navštívit přímo vyučování. Ano, určitě chodí tady otevřené dveří i s dítětem. Jak se tam cítí, jak se mu té škole líbí. Kobejt více škol, porovnat je. Určitě nechodí tam sám, jako rodič, ale vždycky dítěte. Já jenom dodám, že my jsme měli na podzim debatu právě tady k tomu tématu, jak se ta škola vlastně vybírá, čili ten ještě předstupeň jako před tou dnešní fázi, když už tam jdou rodiče k zápisu. A ta zkušenost asi už je poměrně jako rozšířená u rodičů, že velká část rodičů prostě obchází školy, vyhlídne si jich několik, které jsou nějakým způsobem dostupné, na které se nějakým způsobem doptává a chodí tam i s těmi dětmi se podívat třeba, ať už na dny otevřený dveří, nebo se třeba zkouší dostat je přímo do výuky, jakoby mimo ty dny otevřený dveří. Mhm. Tak jo, tak díky. A možná už bych nabídl prostor vám, vám posluchačům, jestli se nechcete na něco zeptat. Jsme si říkali, že bychom rozdělili to do takových dvou větších témat, že ty zápisy jsou takové hlavní, ale zároveň, že s tím třeba souvisí i otázka odkladu, která je poměrně široce diskutovaná v poslední době u nás. Jsem Petra Skalická, jsem ze vzdělávací programu Variandy. A mě by zajímalo váš pohled na desatero, které vydalo Ministerstvo školství pro rodiče dětí předškolního věku. Já sama k tomu jenom uvedu, že když jsem si to desatero četla detailněji, tak jsou to vlastně takové jakoby požadavky nebo to, co je doporučení, co by mělo dítě zvládat při vstupu do školy. A mně připadalo, že to bylo pojaté tak jako hodně ten ideál, jak by to mohlo vypadat, ale pokud vlastně se s tím bude řídit běžný rodič, tak jsem měla trošku ten, nebo mám takový dojem, že ho to může až vystrašit, jo, protože je tam třeba i takový bod, že dítě má být relativně citově samostatné a kontrolovat a řídit své chování. A já si nejsem jistá, jestli tohle zvládají všichni dospělí, že jo, dítě má třeba umět jakoby vyjednávat, vyjadřovat svůj názor a tak. Tak možná, že to je otázka teď na pana Pohořelého, jaká je zkušenost vlastně s prací s tím desaterem a ty konkrétní příklady, třeba co si o tom myslíte, je to, to může být otázka i na vlastu Strucelovou a Katkovánu. Tak, tomu bych řekl, kolik je. To desatero pro rodiče předškolního, dětí předškolního věku není věc nová, kterou bychom jako vystali ten krok. Ale to je součástí rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání. Tam se to dostalo v roce 2012 při určité revizi tohoto dokumentu. A je to materiál, který je určen pro rodiče. Že pro učitele, učitelky v mateřských školách jsou určeno očekávání vstupy, které jsou tam podrobně zpracovány a konkretizovány v tom materiálu, v tom rámci asi pro předškolní vzdělávání. A tohle je určitá taková pomoc pro rodiče. A opravdu, jak říkáte, je to ideál. Je to ideální stav, ke kterému by měly mateřské školy při vzdělávání svých dětí směřovat. Samozřejmě je jasné, že nebude
o nějaké závazné výstupy, že prostě to jsou náležitosti, dovednosti, které určitě nedosáhnou všechny děti, ale postupně by ty mateřské školy měly těmto dovednostem směřovat. V žádném případě ale by se nemělo stát, a nesmí se stát, aby to bylo pojímáno jak nějaký seznam požadovaných dovedností, které si bude učitel nebo učitelka u zápisu odškrtávat, co dítě umí nebo neumí, to prostě je naprosto nepředstavitelné. A ani to nebyl záměr místo něco takového říkat, něco takového vydávat. Je to pomůcka pro rodiče. Ono to slouží i třeba pro období mezi obdobím zápisu a obdobím, kdy dítě nastoupil do školy, při září. A škola třeba při zápisu může při nějakých neformálních činnostech to dítě sledovat a nějakým způsobem doporučit rodičům, jakým způsobem v tom období do počátku školní docházky dítětem dále pracovat, aby se dále rozvíjelo a bylo připravené na počátek školní docházky. To byl záměr tohoto kroku. Teď jste to trošku z role času debatujícího a měla bych vlastně trošku na vás otázku, že není úplně pravda, že to desatero slouží jenom rodičům v tom doporučení zápisů. Školám se píše, že vlastně i oni mají brát jako východisko pro vytváření třeba teda toho bloku, kde se zkoumá ta školní zralost dítěte, toto desatero. A jestli vlastně jako tam není nějak jakoby latentně riziko toho, že školy, které si budou chtít nastavit jakoby vyšší laťku výběrovosti, využijou určitý kritéria, které jsou opravdu náročnější, třeba i pro děti, které nevychází z podnětního prostředí. A vlastně jako si ty děti teda vyberou. No, to je tak, že škola nemůže použít jakýkoliv test školní zralosti pro stanovování pořadí pro výběr dětí do školy. Prostě není možné. Neděje se to, ale děje se to. Pokud se to děje, tak samozřejmě je to špatně a určitě by měl rodiče kontaktovat Českou školní inspekci, ale pokud by se rodiče odvolali, tak samozřejmě školský úřad by toto kritérium, pokud by bylo stanoveno, tak ustane to neoprávněné a vyspělení. Ale přece jsou školy, které přímo i na stránkách inzerují, že samozřejmě berou spádové děti a potom, protože je o ně z nějakého důvodu velký zájem, tak na základě určitých v podstatě testů nebo hodnocení se ty školy potom vyberou z těch zbývajících dětí ty, které nejvíc odpovídají vlastně tomu zaměření té školy nebo tomu, jak se ta škola chce propojit. No, to jsou dvě věci. Jednak je to škola spádová, takže tam má dítě nárok na... Já tomu rozumím, ale tam jsi takový v pořádku z pohledu... Vysvětlím. Tam má dítě nárok na přijetí bez jakýchkoliv testů nebo bez čehokoliv. Pokud ta škola přijme všechny děti ze spádové oblasti a má ještě velkou kapacitu, tak může přijímat i děti z mimo svou spádovou oblast. A tam samozřejmě buď přijme všechny, podle toho, kdy si přihlásí, nebo si přihlásí více a pak stanoví nějaká kritéria. Ale součástí těch kritérií by v žádném případě nemělo být jakékoliv zjišťování školní zralosti a podle toho stanovení nějakého pořadí. A tam se musí uplatnit úplně jako jiná kritéria. Možná bude trochu jiná situace u školy, která má rozšířenou výuku některého předmětu, je zaměřená třeba na sport nebo na přírodní nebo jiné jazyky. A toto rozšíření je už od prvního ročníku. Může být. Potom zase tato škola by ale neměla být vymezen nějaký spádový úvod a může si stanovit pro přijímání dětí určitá kritéria, která souvisejí s předpokladem toho dítěte pro daný obor, to dané zaměření školy. Ale v žádném případě by to tam nemělo být a nemůže být uplatňováno u školy spádové, která nemá žádné zaměření. Tak, děkuji. Já vstoupím do diskuze. Přivítám pana doktora Martina. Dobrý večer. My jsme se v diskuzi dostali k tomu metodickému doporučení ze strany ministerstva školství,
to desatero pro rodiče. A pak nevím, jestli rovnou nějakou otázku můžu na vás. My úplně na úvod jsme se ptali vlastně všech panelistů, jaká jsou hlavní doporučení pro rodiče, kteří se chystají se svými dětmi na zápis do školy. Tak možná, jestli byste chtěl odpovědět, že bychom udělali jaký krok zpátky od toho desatera. Jednou se omlouvám. Já jsem tady slyšel konec toho vystoupení. Tak bych tím začal, a totiž, že vlastně tím, že u nás je povinná školní docházka, tak škola nemá co přezkušovat, jestli dítě, které tam patří, spádově, tak jestli je zralé nebo není zralé. Máme školský zákon z roku 2004, to je z platnosti 2005, kde se píše, že každý učitel, každá škola má k dítěti přistupovat individuálně podle jeho možností, podle jeho předpokladů. Nechme teďka, že ten život je trošku složitější, než aby to takhle se naplňovalo, ale rodiče konec konců ani k tomu zápisu nemusí přijít s tím dítětem. Oni prostě splnějí zákonnou povinnost, že zapíšou své dítě, a jestli někde snad dělají nějaké testy, já to neodsuzuju, tak by to mohlo mít jediný význam, že poskytnou rodičům informaci o tom, třeba které oblasti by se mohly věnovat, na co by se mohly zaměřit, eventuálně kterého odborníka by se měli dotázat. Tohle smysl má, ale aby škola přezkušovala školní zralost, tak na to samozřejmě může dělat lecos, ale pokud to rodiče strpějí, pokud by to nestrpěli a řekli ne, my tohle jako nechceme, to je někdy možná zábavný, že? Takže i to dítě to může bavit, tak asi se nebudou bránit, ale pokud by řekli, že ne, tak jako se nemá ta škola žádný pravomoce, aby tohle jako přešetřovala. Nezapomínejte taky na to, že se v jiných souvislostech brojí proti jednorázovosti. Víte, jako člověk někam přijde a někdo to začne ze sebe sypat, já to ze sebe sypu, když jsem zapnu, tak mě to nevadí, jo, takže já jsem nepotřeboval žádnou adaptaci, ale jsou děti, které možná při tom zápisu ze sebe nedostanou slovo. No a za 14 dní potom v první třídě už fungují naprosto, za týden nebo za dva dní, už fungují naprosto normálně. Jak ta škola pozná, jestli zrovna je to tenhle případ nebo tenhle případ, ty výsledky potom mají tendenci být nevalidní, protože škola nepozná, jestli jsou validní, a to nemůže ničím dobře validizovat, jo? Takže jako opatrně. Ale jste se ptal na to, co mají rodiče dělat. Já bych vycházel z toho, aspoň mé zkušenosti tohle říkají, že bych si představil tu školu, do které budete zapisovat, nebo do které rodiče zapisují, jak funguje. To se dá zjistit. Něco je na stránkách, ale něco vám řeknou rodiče, kteří mají s tím dotyčným učitelem určité zkušenosti. To znamená, chtěl bych vědět, jak ten dotyčný učitel funguje. Někdy to nejde. To já připouštím, že řada ředitelů se tomu brání, řada ředitelů to neví, takže má pocit, že vám tohle jako stejně neřeknou, že jo, a co vám je konec konců do toho, vy to dítě připravte. Jo, ale když se to dá zjistit, tak bych se zajímal, jak ten učitel funguje, a přece jenom bych aspoň trošku to své dítě připravoval na ty požadavky obecní, které já znám, a eventuálně trochu i na tohohle učitele. Ono je lepší, když si, jako, pokud to jenom trochu jde, padnou do noty. Ale některé ty poznatky o tom, jak funguje první třída, nemusíme moc měnit s těmi zkušenostmi, které máme z vlastní docházky. Prostě musí se tam sedět, musí se odpovídat, musí se dávat pozor, že jo. Nemůže, víte, nemůže člověk dělat úplně, co chce, a musí podávat nějaké výkony. Většinou to takhle funguje, a jestli je někde mírnic, někde výraznic, to teďka nechme. A i na tohle se během těch 9 měsíců, které nás ještě čekají, nebo 8, tak se dá to dítě trochu připravovat, dá se na to myslet, dá se podporovat v rozvoji těchto dovedností. Jo, takže tohle já bych dělal. A pokud ten dotaz zněl taky, co ještě mají rodiče dělat ve vztahu ke škole, kterou třeba si budou volit, tak jak to tady zaznělo, kde potom musí strpět, že někdo řekne, ale to vaše dítě je 7. v pořadí a my chceme jenom 6 těch mimo spádových, tak tady já bych doporučoval, pokud jste z místa z Prahy, nebo z místa, kde těch škol je víc,
tak bych je obešel, tak bych jako se o to zajímal, už to asi tady zaznělo, ale jenom nezapomínejte, že na stránkách ta škola může vypadat dobře a fakticky to není, že by si vymýšlela, ale vaše dítě nebude učit škola. Vaše dítě bude učit konkrétní paní učitelka. Takže jako škola je dobrá pro to zaměření třeba, ale pak, když to byste dokázali, tak je potřeba sehnat informace o tom, kdo bude učit paní vaše dítě. A tam třeba i ten kontakt, kdy vy vidíte, je vám někdo sympatický, vašemu dítěti je někdo sympatický. Já bych u těch malých dětí na tohle k tomu přihlížel. Víte, mě svým způsobem už to je jedno, že já budu spolupracovat s kým mám, ale u toho malého dítěte, když potom ono se rozhodne, že se mu ten dotyčný pan učitel nebo paní učitelka nelíbí, tak můžete mít smůlu. Jo, takže ve třetí třídě už to asi takhle úplně není, ve čtvrtý taky ne, ale v té první je to trošku něco jiného. Tak asi takhle. Pan Sonček. Děkuji. Já bych trošičku se bránila tomu, že v první třídě to dítě přijde a bude tam sedět a bude jenom to, že to je všude stejný. Není to všude stejný, opravdu není. A to dítě, naprosto s váma souhlasím, že by to se mělo trošičku, ne trošičku, ale hodně to dítě s rodičem chodit a vybírat si. A já myslím, že první krok možná váš bude na webové stránky, ale papír snese a počítač snese strašně moc. Takže já bych na to v první řadě bych dal, že to je třeba blízko, že to je takhle zaměřený, ale pak bych se tam fakt šla do té školy podívat. A šla bych se podívat do různých tříd, protože když už vás do té školy pustí a už s váma mluví, tak už je to taky znamení, že ta škola je přístupná rodičům a to dítě daleko líp pracuje, když pracuje škola i s rodičem, nejenom s dítětem, že ho tam vpustí. Když není to úplně, jsou učitelé, kteří jsou báječní a nepustí si tam rodiče, to vůbec není úplně znak. Ale dost často je, že když vás škola pustí dovnitř, abyste se podívali, abyste se zeptali, abyste se domlouvali, takže to je otevřená škola a že budete mít daleko větší šanci po případě i tomu dítěti pomoct, tím učitelem se domluvit. A já jenom taky přidala, mě přijde zajímavý ten moment toho sezení, jakoby ze své zkušenosti se svým synem. Chodíme do školy, která je vlastně docela fajn a určitě patří k těm, který bychom jakoby my jako dospělí posuzovali jako ty, kde se teda tolik nesedí. A přesto, když jsem se ho první měsíc ptala, jak se mu tam líbí, tak říkala, je to vlastně fajn jako ve školce, akorát musíme pořád sedět. Jo, takže jakoby ten pohled ještě jako toho dítěte je stejně vždycky ještě trošku jakoby jiný na tu jeho situaci. Jestli můžu jenom k tomu větu, já si bych si vůbec nechal říct, že všude ty školy jsou stejný, to víme, učitelé, že jsou stejný. Ale na druhé straně, když máte před očima tu svoji školu a potom ta škola je jediná, nebojte se, že si bude stěžovat, že my jsme doma museli u toho člověče nezlob se sedět, třeba, až jsme to dohráli, zatímco ve škole víc pobíháme. Rozumíte, tato varianta je přijatelná i pro to dítě, než kdyby jako doma jednou poletovalo a najednou ve škole zjistilo, nebo v mateřské škole poletovalo a ve škole zjistilo, že se tam přece jenom musí sedět. Ono jako, není možný některé věci udělat, psát není možný a běhat u toho, že jo. Takže ono to vyplývá z povahy té věci, toho vzdělání v první třídě, tak jako běžně známe. A když bude jiný, jen ku prospěchu dítěte, to bych se nebál, že by bylo zklamaný, že budou běhat. Poznámku k té vlastní podobě zápisu. To říkal ten úvodu pan doktor Metin, že ten rodič k tomu zápisu nemusí nutně přijít s tím dítětem, ten školský zákon to neukládá. Paruš, toto je ten základní důvod, proč nemůže být použito jakékoliv zjišťování školní zralosti, protože tím jako nastavili prostě naprosto nerovné podmínky. Tam to dítě je a něco se s ním děje, že zápis tam ani mít nemusí, ale oba děti musí mít naprosto stejné podmínky, stejná pravidla pro přijít, takže skutečně to není možné používat něco takového. Totiž ten zápis má takové dvě části.
z nich ta první, ta formální, ta musí být připomněna vždy, protože přijetí do základní školy je správní řízení, čili probíhá to přesně podle správního řádu, který má nějaké přesná pravidla, přesné podmínky dané správným řádem a spočet to samozřejmě předá nějakých povinných informací o té škole, ta škola potom ty informace posuzuje a listové rozhodnutí o přijetí. To je ta formální správní část toho zápisu. A pak je ta druhá, má tradiční, my jsme to nazvali tom našem doporučení jako motivační část, která samozřejmě jedním cílem je prostě motivovat dítě pro školní docházku, představit mu to školu, jak nějaké bezpečné, příjemné místo, kde se třeba něco obávat a je dobře se na to těšit. A právě v této části by v žádném případě neměl dotazat nějaké podrobné diagnostice těch dětí, protože o toho ta škola skutečně tady není. Škola diagnostiku dělat nemůže, může maximálně nějakým způsobem poradit rodičům, co by měli dělat do té doby, než ten žák přijde do školy. Protože diagnostiku jako takovou samozřejmě dělají psychologické poradny nebo speciální pedagogická centra, tak to mají odborné pracovníky a na tomu nastavené správné postupy. Mm-hmm. Tak, děkuju. Vidím pár dotazů z publika. Dobrý večer, Jana Krávna. Já bych se chtěla zeptat ještě k tomu bestselleru. Proč se vlastně předpokládá, že rodiče budou s dítětem něco před vstupem do školy dělat? Určitě budou v Čechách přibývat rodiče třeba z cizích zemí, kteří dítě třeba nebudou rozvíjet v českém jazyce, nebo zde máme děti, které nechodí do mateřské školy. A mě zajímá, proč škola, proč první třída není ten začátek, kde se dítě začíná systematicky rozvíjet. Proč to jako předsouváme někam před školu? Myslím, že dítě se rozvíjí pořád, neustále, že to není jako něco, co by mělo začít až v té první třídě. Do mateřské školy toho posledního ročníku před školní docházkou chodí u nás asi 90% všech dětí příslušného věku, takže to prakticky většina. A právě mateřská škola to dítě rozvíjí a připravuje pro další život, tedy pro základní vzdělávání a postupuje podle toho, co má uloženo v rámci vzdělávacího programu. Takže samozřejmě má pro mě na své místo, takže... Ta otázka možná byla, co ty rodiče, kteří... Jakoby, protože povinná předškolní docházka není, tak... Ze strany rodičů samozřejmě, ze strany té školy je snaha doporučit těm rodičům takový postup, aby dítě byla tu docházku připravena co nejlépe. Samozřejmě je na rodičí, kdo to využijí, zda toho jsou schopni, zda jsou do toho ochotní. Děkuji, já jsem ještě prometrné, že... Jestli byste dovolila, já myslím, že byste propásla prvních 6 let. Vy prostě s tím dítětem pracujete od bodu 0, aniž by, kdyby nechodilo do školy, tak s ním budete pracovat. A garantuju vám, že když s ním budete pracovat, možná některé dovednosti, tak ho naučíte tak, že prostě škole nezbyde, než akceptovat, že už to umí. Jo, a s tím, že nebudete ho jako systematicky připravovat 4 hodiny dopoledne denně, prostě vy si s ním budete povídat, vy si s ním budete číst, vy si s ním budete hrát a garantuju vám, že naučíte spoustu věcí. A musím říct, že to je někdy výhodnější, když učí rodiče, protože doma nezvoní, doma když týden propásnete, co vůbec nic neděje, když to ve škole tohle už je naléhavý. Vy jste uvedla to tak, jako abyste to zesílila, že tady je spoustu třeba rodičů, kteří sem přijíždějí a kde ta příprava je třeba specifická s ohledem na to kulturní zázemí, ale nemusí vyhovovat přesně české škole. Ale tady já bych odpověděl, česká škola a potažmo teda ministerstvo školství zatím na to úplně připraveno není, ale prostě musí se systematicky zabývat, že Česká republika je už i cílovou oblastí pro řadu imigrantů a že tady těch dětí bude přibývat. Ale pokud mluvíte o běžném dítěti, které tady vyrůstá od bodu 0, tak jako kdybych to řekl ošklivě, já sedím vedle mě paní učitelka, tak aby se třeba nenaštvala, tak někteří autoři západní
říkají, že někdy, když ty rodiče dobře pracují, a teďka to nemyslím, že systematicky, takže už potom škola slízne na tu švejáčku. Ona ho třeba naučí trošku ty písmenka, ale on všechny ty základy už umí. Takže to já bych, dítě se chce vzdělávat. Jo? Dobře vedený dítě prostě dychtí potom, aby se to naučila, aby byla jak ty velký, aby už byl třeba školák. Takže a je to docela zábava. Potom ve škole psát úkoly možná už někdy zábava není, ale v předškolním věku to zpravidla bývá zábava, protože vás nic nenutí. A, takže já vůbec bych nerozuměl té otázce. Myslím, že se neprovádněla 6 let, ale bylo to díky tomu, že moji rodiče byli úžasní a jsou rodiny, které nemají knihy a které nemají pastelky a kde si to dítě nedělá, kde to dítě nedělá činnosti, které by ho připravovalo na školu. Tak pojďme se bavit o nich, ale jako nechme ty rodiny, které fungují běžně, které rozvíjí dítě, aby ho rozvíjeli. Žádný bod nula není první třída základní školy. To je tradiční pojetí, já jsem starší než vy a já už jsem se toho před 20 roky zbavil. To takhle prostě není. Čím začínáte učit, když se dítě narodí, ne až v první třídě. Jo? Ale tohle je jako výzva pro tento stát, aby pomohl těm rodinám, těm dětem, které tuto možnost, kterou vy máte prostřednictvím třeba vašich rodičů, nemají. Vy tady zaznělo jenom takhle houlince, že třeba u nás to není povinný, to předškolní, ale my tak někdy vzhlížíme. Náš pan ministr se trošku v tom zhlídnul. Ve Finsku tam nastupují děti v 7 letech a v těch severských státech, ale tam taky nemají mateřskou školu povinnou, jo? Ale chodí děti do mateřské školy, protože to je dobrá instituce, předškolní rok mají zadarmo, včetně obědu a dopravy. Já si můžu ještě k tomu vrátit se ze své praxe. Zůstanu těch rodičů, kteří teda mají zájem o ty děti, jo? Takže tam to zase další jiná, úplně jiná kategorie. A měla jsem ve škole jednu Švédku, která přišla, neměla slovo ani česky. Nechali ji ve školce o rok díl, tam to děvče se naučilo krásně česky a pak už ta škola pro něho byla úplně snadná, protože se chtěla učit, jak říkáte. Teď tam máme ve škole jednoho Číňanka, který nepřišel a neumí ani rodina, ani on. On se to naučí, protože ty děti jsou obrovské, jsou schopné se učit, ale má to daleko těžší. A já si myslím, že ta Švédka to měla jednodušší, když do té češtiny mohla proniknout, aniž by musela sedět a musela se učit matematiku a všechno, protože to zvládla ten jazyk. Ale ty rodiče z obou stran chtěli. Díky. Já bych teda možná měla ještě jeden příklad. Mám přátelé cizince, že mají dvě děti, holčička je taková jako hodně aktivní, motivovaná a ta se bez problémů dostala na výběrovou školu s, jakoby, s nějakou jakoby jazykovou, s jazykovým rozšířením. A pak mají syna, který chodí do školky, chodí tam už druhý rok a vůbec nemluví. Vůbec. S učitelkou a nemluví ani s dětmi, nemluví ani s mojí dcerou, se kterou jsou velký kamarádi. A co jakoby s takovým dítětem, jakoby, který je pravděpodobně velký introvert, možná se bojí nějakého selhání, a česky dobře rozumí a česky i umí, což se jakoby při jedné příležitosti ukázalo, umí třeba i zaspívat písničku, ale prostě odmítá ten jazyk používat. Třeba při zápise. Tak jste to spojila s tím, že je cizinec. Dobře, to může ještě, ale jste to spojila s tím, že tenhle kluk, že je cizinec. Holčička se zapojila, kluk ne, ale my se s tím můžeme setkat i u českého dítěte, že jo. Těžko, já nevím, jestli si někdo troufne říct, proč ho nemluví. Já bych za kladné znamínko vnímal, pokud by třeba doma vykládal o tom, co v té školce se děje, a bylo vidět, že tak jako chápe, to, že nemluví někdy je mimo nás. Tam samozřejmě já bych asi doporučoval, jestli by nemohla být nějaká odborná pomoc. Jo, vy možná řeknete, že není potřeba, ale jako jestli 2 roky, tak to už by se mi tak jako zdálo, že je dost dlouhá doba. Jestli rozumí, je dobrý, jestli ví o tom, co se tam děje a tak jako chápe a doma to třeba potom oni někdy ty děti, ty, co já mám zkušenosti, tak oni potom doma přeříkají celý to dopoledne, co byli v té školce, jo, ale ve školce se stranějí a nepromluvějí. Ale my samozřejmě nemůžeme vyloučit, že tam je nějaký třeba malinko výraznější problém, tak tohle bych úplně nenechal. A
a problém, jako myslíte, jakýho charakteru? On se jinak jakoby projevuje dobře a v tom domácím prostředí opravdu žádný problém nemá. A když se uvolní, já teda taky nemůžu se hrát jakoby na psychologii, takže to je prostě jenom introvertní dítě. No, ale taky, já jsem taky introvertní a tak jako, když musím, tak mluvím, jo, ale tak, no ne, víte, já taky si nechci rád na psychologa, ale známe přece, že existuje elektivní mutismus, že jo, že prostě to dítě v určitém prostředí nebo s určitýma lidma jako nemluví. A když si to neuvědomíme, nebo když nám to někdo neřekne a my ho pořád tlačíme, tak mu ubližujeme. Takže já jsem neměl na mysli nic jako hroznýho, ale někdy je lepší ještě tyhle věci probrat s někým, kdo třeba s těmito dětmi, které tolik nemluví, má větší zkušenosti, než má nás tady pět, co se cení naproti vám. Tak, děkuju, já si dovolím navrhnout. Vrátit se víc k tomu tématu zápisu, viděl jsem ještě jeden dotaz. No, děkuju, ale mezi tím ta debata se dostala přesně tam, kam já jsem chtěla, protože tam měla mířit moje otázka. Jmenuji se Šárka Miková, já si na psycholožku nehraju, já jsem a pracovala jsem několik let v pedagogicko-psychologické poradně a teď pracuji tady jako soukromý psycholog, mám tři děti už poměrně odrostlé. A já jsem jednak částečně k tomu desateru, ale netýká se to jenom toho desatera, ale obecně tématu školní zralosti, protože je to něco, čím se zabývám víceméně celou svoji poradenskou praxi. Jeden faktor se hodně potlačuje, nebo se o něm málo mluví. A to jsou osobnostní charakteristiky dítěte. Teď jsme na to tady trošku narazili. A je to něco, co teda z mé konkrétní zkušenosti i mnoho psychologů v poradnách prostě jako podceňuje tenhle ten faktor a vlastně to, že dítě je nějak v uvozovkách emočně nezralé, se klidně dá jako nálepka dítěti třeba tomu, které málo mluví nebo které se víc drží maminky a tak dál a může se to brát jako faktor, který třeba je hodně důležitý pro odklad a řekne se, tohle dítě to ve škole nezvládne, ale pokud je to opravdu osobnostní charakteristika, tak ona může být trvalá a to dítě za rok pravděpodobně bude vypadat velmi podobně. A tohle je něco, co mě na všech těch debatách kolem školní zralosti teda osobně jako dost dráždí, že tenhle faktor se bere v úvahu málo. A že když už se začne brát v úvahu, tak pak velmi často mnoho teda odborníků velmi rychle sklouzne a pan doktor mě, nebo nevím, máte titul, teď jakoby nahrál hned tu nálepku elektivní mutismus, popřípadě ještě velmi oblíbený je taky Aspergerův syndrom, že jo, v tomhletom kontextu. Měla jsem před rokem a něco, prostě se na mě obrátili rodiče s chlapečkem, který přesně, jak vy říkáte, vůbec nemluvil s cizími lidmi, doma s rodiči mluvil normálně, i když bylo zřejmé, že je introvertní a obrátili se na logopedku, která jim rovnou řekla, že to je jedna z těchto dvou diagnóz a že teda na to budou potřeba nějaký papír a tak dál. Ten chlapec se ukázalo, že je to opravdu věc týkající se jeho osobnostních charakteristik v kombinaci s nějakým nevhodným přístupem ve školce, nevhodným přístupem rodičů, sourozeneckou konstelací a tak dál, po nějaké práci relativně krátké s rodiči, vysvětlení tomu, jak to mají, co mají s tím učitelky dělat a tak dál, tak ten chlapec začal ve školce zhruba asi tak do třech měsíců komunikovat, veškeré obavy z toho, jak to zvládne ve škole, odpadly, bylo to asi rok před školou, celé to vyvrcholilo ten rok ve školce, že chlapec na besídce prostě předvedl nádherný výstup a je to teda velký happy end. Nicméně tohle to je něco, co mě na těch jako debatách dráždí a byla bych radši, kdybychom šli třeba trošku víc jakoby do hloubky i v tom tématu té školní zralosti, protože nevím, proč, jako z jakého důvodu tady rodiče přišli, ale zdá se mi, že ty věci, o kterých tady mluvíme, jsou tak jako všeobecně známé a přijde mi zajímavé bavit se i tady o tom, jako co všechno teda ta školní zralost vlastně je, ale co taky ta školní zralost vlastně není. A jestli to desatero, teda vracím se zpátky k němu, naopak nemůže v mnoha rodičích, kteří se teda zajímají teda o to, jestli to dítě jejich je nebo není zralé, a takový si myslím, že tady právě jsou, jestli to v nich naopak nemůže vzbuzovat jako právě ještě tu větší nejistotu, co se té školní zralosti vlastně toho dítěte týká. A když tak jako dlouhodobě brojíme proti těm odkladům a že jich moc a tak to všichni víme, tak jestli se naopak nemůže přispět k tomu, že ty rodiče budou ještě víc pochybovat, ještě víc mít strach, jestli tohle to všechno to jejich dítě zvládne a jestli ten dopad nemůže být prostě přesně opačný v kontextu toho, že se rodiče právě o vzdělávání svých dětí, a teď samozřejmě beru ty, kteří se zajímají, tak se zajímají čím dál tím víc. Dobře, tak díky. Dostáváme se tím teda
tomu druhému velkému tématu, které jsme chtěli otevřít, tedy to jsou ty odklady, s tím související teda školní zralost, jak měřit či neměřit, jak poznat připravenost dítěte, jak s tím pracovat. S tím potom samozřejmě i souvisí tedy ty věci, které byly zmíněné předtím, jak to desatero, do jaké míry je třeba normotvorné, nebo i může být právě odstrašující pro některé rodiče, kteří se budou obávat, že je tam nastavená tak vysoká laťka, že ty děti to nezvládnou. Popřípadě jak s tím ve vztahu k dětem, které prostě nedostávají ty dostatečně podnětnou výchovu v těch předškolních letech. Čili je to celkem velký balík otázek. Já nevím, jestli třeba jste to nechtěla i zakončit nějakou konkrétní vyloženě otázkou. Mě by zajímalo jenom tak z toho, co jsem řekla, jestli někomu z panelistů jako k tomu něco napadá, nějaký třeba názor, pohled, a už Vlaďku, teda se známe osobně ze zkušeností její jako osobní, tak spíš to asi. Já si myslím, že to dítě, pokud má nějaký problémy, jo, v uvozovkách, tak by na to už měla přijít mateřská školka nebo rodiče v předškolním věku. A že už by s tím něco měli dělat, teda myslím, že se jim zdá nezralý, že se jim zdá, že špatně mluví, že má nějaký problémy v komunikaci. A myslím, že dobrá mateřská školka by měla být taková, která, kde to dítě má bezpečné prostředí a nebojí se mluvit a nebojí se paní učitelek, to myslím, že je úplný základ, to samý v rodině. Potom, když přijde do školy, tak přijdou tam různý děti, přijdou tam děti, které opravdu nemluví, které s váma žádný básničky, to už se dneska snad ani už pro Boha nedělá, ale že s váma nekomunikují u toho, když s nima mluvíte. Ale zase bezpečný prostředí ve třídě je to, který, kde to dítě i to nemluvící začne mluvit, kdy já to beru teď naprosto z pohledu vůbec ne odborný, jo. Beru to čistě opravdu jako učitel, běžný praktik. A takže já si myslím, že tam je strašně důležitý to bezpečné prostředí ve škole a je to na vás, na rodičích, abyste si takovou školu vybrali. Mě trošku zatrnulo, když se mluvilo o těch výběrových, že jsou nějaké požadavky na dítě speciální, protože já jako rodič, kdybych viděla, přišla se podívat do školy, viděla tam, že tam se něco děje, že tam vybírají podle nějakých speciálních požadavků, tak bych asi šla jinam a vybrala bych si takovou školu, která, kde se budu cítit dobře já a moje dítě. A nerozumím tomu trošku, že to dítě, každý má právo vstupu do školy a že by nějaký dítě byl odsunutý, nebo že by si ho ta škola nevzala, tomu docela nerozumím, no. Hmm. A teď, tam by to vůbec nemělo. Já si nevím, jestli jsem odpověděla. Já jsem jako vůbec nevyslala, no, teda, jo, ale tak to nevím. Já teď nejsem jistý. Tak pan Pohořil. Já bych ještě doplnil, že to desatero je možná špatně vnímáno, ano, to skutečně není, ani to žádná laťka, ani to žádný seznam přeskušování nebo žádný seznam nějakých nezbytných dovedností, to dítě jako musí mít, nebo by mělo mít. To prostě představuje určité propojení mezi základní školou, mezi mateřskou školou, protože ten přehled dovednosti dětí vlastně vychází z toho, k čemu směřují ty mateřské školy. Takže tam obracíme pozornost učitelů základní škol k tomu, co dělají učitelky v mateřských školách, jakým způsobem dítě připravují a k čemu ho připravují. Takže ještě opakuju, není to žádný seznam povinných dovedností, nějaká laťka, kterou to dítě musí překročit, aby se vůbec dostalo do základní školy. To je to naprosto špatně pochopení. A ani to tak není. Ještě se jenom zeptám, jestli někdo z dalších panelistů chce reagovat na ten poslední dotaz, protože ten obsahoval poměrně jako velký balík různých témat, hlavně je to taková ta výzva ke školní zralosti, co to vlastně je a tak. Čili možná se k tomu ještě vrátíme, tak já jenom slovo. Vám byste někdo. Já bych jako ráda se přeci jenom vrátila ještě zpátky k tomu zápisu, protože myslím, že jsme to úplně nevyčerpali. Mě by zajímal ten mechanismus vlastně toho přijetí dítěte.
prohlídli jsme si 3-4 školy, já jsem tady za babičky. Vybrali jsme ty 4 školy, některá je teda z nich spádová, nebo možná, že ani není, a nevím, jestli se musíme jít do té spádové zapsat. A jak pak proběhne to vlastní? Přijmou nás do 3 škol, podle jakého kritéria, čili první je asi místo bydliště, tam patříme, a co potom? Kdo to vybere, jestli vezmeme, teda máme 20 nebo 30 volných míst, tak podle jakého kritéria, když to teda není ta školní zralost, že jo? Podle jakého kritéria ta škola pak rozhoduje, kdo přijde první, nebo kdo už tam byl jednou, nebo jak to proběhne. A co se stane potom, když teda vezmou nás do 3 škol? Jak je to nějak centralizovaný, nebo co se s tím děje vlastně? Tak děkuji. Takže možná ta sklepa Povařilého k pravidlu za tak pokud se nám školu spádovou, tak vlastně mám povinnost tedy vzít přednostně dítě ze své spádové oblasti. A pokud se jedná o nespádové děti, tak tam ta kritéria nastavuje v tom případě ředitel školy. V rámci správného řízení nastavuje kritéria pro přijetí, která musí být diskriminační a musí být stejná pro všechny děti, které u zápisu přijdou o ten zápis požádají. Školský zákon vysloveně neupravuje to, zda musíte se zeptat pouze na jednu školu nebo na více škol. Na spadovou se taky zvat nemusíte, to čistě na vás. My doporučujeme se zapsat do jedné školy, protože pokud byste se přihlásili do více škol a od všech těch ředitelů dostali třeba 3 nebo 4 řízené žádosti o přijetí, tak potom dochází k tomu, že ty školy pak nemusí mít reálnou představu o tom, jak to bude od září v té škole vypadat. Oni mohou mít takovou představu, že třeba udělají 2 menší třídy, ale počítají s těmi žáky, které přijali, pak se to třeba od září, když tam dítě nastoupí, a můžou ta představa být jiná, že to by třeba jedna větší třída, to už dětí je tak málo, že to prostě ty dvě třídy být nemohou. Takže pokud by se náhodou stalo, že byste byli přijati na více do škol, tak v jednom případě třeba ty vzájemně těch rodičů, aby ty představy byly splněné, tak co nejdřív informovat ty školy, které nenastoupí. Tak, děkuju. Jestli můžu k tomu mít poznámku, leckdy samozřejmě v Praze je někdy ta situace složitější, ale leckdy ta škola ví, ty děti tam chodí z těch školek pořád ze stejných, že jo. Takže ona ví od ředitele mateřské školy, jaká je tam asi populace, tak ona ji odhadne, jestli vám, která nejste spádová, jestli vám, co vám řekne. Samozřejmě nikdo nemůže zabránit tomu řediteli nebo té ředitelce, aby s tím nějak šachoval trochu, jo? Ale že leckdy, oni to vědí skoro přesně, jo? Kdo jim tam nastoupí. Takže a opravdu, když potom by se 1. září stalo, že by to nevěděli a ono jim tam přišla polovina dětí, tak to chudák ředitel, skoro bych řekl, že to je určitě němu takový nelidský, jako jo, to bych z lidského hlediska, myslím, že by se měl dovědět. Z organizačního hlediska je to asi dost těžký, no, to jasně, to ale dělat. Nakonec no. Se to setřese. Ale nakonec do té spádové školy to dítě vzít musí. V každém případě, i kdyby tam nebylo zapsané například. Zapsat se musí. Dítě se zapsat na nějakou školu musí. Čili zapíše se na jinou, tam ho nevezmou. Se zapsat do nějaké školy, do zápisu. Pokud by se stalo, že ho na té nespádové nepřijmou, tak samotné a odvolání nebude vyhověno, tak je vaše povinnost jako rodiče zapsat to dítě na školu spádovou nebo jinou podle vašeho výběru. A ta spádová má povinnost přednostně přijmout, a to i po tu standardní dobu zápisu po později. To znamená, i třeba kdyby se přistěhovali až přistěhovali byste se do tého města někde, já nevím, v červnu, tak samozřejmě to dítě nebude chodit do jiného města, ale přihlásíte ho do toho, kam byste se přistěhovali. Takže jako existuje nějaký doplňující zápis jakoby do té spádové, pokud třeba teda do té nespádové jsme se nedostali. Já jsem to správně takhle pochopila. Ano. Vy máte povinnost dítě přihlásit v tom době
zápisu od 15. ledna do 15. února. Pokud dítě není přijato nebo z nějakého důvodu se stěhujete nebo cokoliv jiného, tak samozřejmě dítě někam musí chodit na té školy, tak je možné přihlásit do jiné školy a té původní školy, toho znám. Tak už to neorganizuje škola, že by udělala dodatečný zápis, jo? Ne, to už si musíte zařizovat, jsou jednotlivě. Ještě, ano, já teda bych to už jenom doplnila, protože většina těch dotazů už byla zodpovězena, co jsem měla na mysli, ale chtěla jsem teda jakoby trošku ještě zareagovat vlastně bez toho, abych se vyloženě dotázala na situaci, kterou jsem teda teďka zažila při tom obcházení jako přední otevřených dveří, konkrétně Praha 8 třeba nebo Praha 7, ta Praha 8 má takový větší sídlištní školy a musím říct, že teda jsem se setkala ve 100% případů s jednou jako nepříjemností, na kterou jsme teda tady narazili, mluvilo se o tom, a to je, že ani jedna škola mi nebyla schopná nabídnout jakoby učitele, který bude přijímat tu první třídu. Drtivá většina těch škol dokonce jako měla v plánu přijímat nový učitele, který jako bude přijímat třeba na jaře nebo já nevím, v létě. Což mně přijde jako veliký handicap, jenom je taková poznámka, jo? Protože prostě mě to připomíná, jako když si člověk vybírá porodnici a neví, co tam je za doktory, jo? Protože opravdu potom při tom dní otevřených dveří jakoby nějaký pocit z těch prostor může mít, ale ty učitelé přijdou zásadní. No a pak je druhá věc, přesně jako není to vůbec tak, po tom, co jsem mluvila jako s řediteli škol, že by jako věděli na těch sídlištích, kolik tam těch spádových dětí je. A třeba jakoby vedle té školy jsou tři mateřské školky a už třeba u nás v mateřské škole jsou děti z úplně různých spádových oblastí. Už jsou v jedné třídě namíchaný, prostě už tam dojíždí jako z několika ulic. Takže jako oni o tom opravdu přehled nemají a jako nebyli mi právě schopni říct, že když nejsou naše spádová škola, jestli tam máme šanci. A v některých školách teda mají oddělený zápis, že mají zápis pro spádové děti a pak zápis teprve pro ty nespádové, aby teda už třeba v té chvíli bylo trochu jasnější, jo. Ale že to je taková nejistota jak pro ty rodiče, tak pro ty školy, no, jako v tomhle tom. Mohu bych doplnit, že tato situace se pravděpodobně změní, protože je projednávána novela školského zákona, kde právě se ukládá obcím, aby informovali své spádové školy o počtu dětí, které jsou spádové, které potenciálně by té školy mohly přijít. Navíc tedy obec jako zřizovatel školy musí ty spádové obvody vymezit tak, aby ta spádová škola byla schopna pokrýt potenciální poptávku všech svých spádových dětí. Tak jo, děkuji za důležitou poznámku, jak se to ní vpadí, zároveň se to hlasí. Já bych si dovolila, asi možná ani nepokládat otázku, ale reagovat, moje jméno je Marcela Rebeková, jsem ředitelkou základní školy na Praze Východ, takže v tuto chvíli znám tuto situaci velmi dobře. A velmi bych byla ráda, kdybychom uměli zodpovědět otázky typu, kdo přesně nastoupí do první třídy. Uměli jsme rodičům v dnešní době ukázat paní učitelku, která půjde do první třídy. My to neumíme, protože jak ta stoupající populace dětí, tak i ta migrace do té poslední chvíli je tak veliká, že my tuhle tu jistotu neumíme teď dávat. Takže jedinou jistotu, kterou umíme dávat našim rodičům, kteří k nám vstupují, ať už přijdou do dny otevřených dveří, ať už přicházejí do školy, jak my přicházíme za ně do školy, které kolem nás jsou, tak říkáme, že se vždycky budeme snažit dát tu úplně nejlepší paní učitelku do první třídy, aby ta jejich paní učitelka byla ta nejlepší. A že se nám to hodně často daří ve chvíli, kdy ta důvěra, a to bych možná reagovala možná na tu první otázku, co tady zazněla. Já bych jako to největší kritérium toho, když bych si vybírala školu, se snažila najít tu důvěru mezi rodič, žák, učitel. Protože bez ohledu na to, co kde je, když to nefunguje, když já vstupuji jako rodič do školy, které už a priori nedůvěřuju, možná jenom proto, že měli divnýho ředitele mezi dveřma, tak si myslím, že mám stíženou cestu už na tom začátku. A vím, že existuje spoustu škol a spoustu ředitelů, kteří se o to budovat, nebo ředitelů, to, my tam opravdu jsme tak spíš ty organizační, tam je opravdu nejdůležitější ta paní učitelka, ale opravdu se hodně snaží, aby to bylo o té důvěře. A já si myslím, že těch škol, které to takhle mají, tak těch přibývá. Ale na druhou stranu každý rodič, který k nám přijde a řekne, že by k nám rád nastoupil, tak řeknu, že mě velmi těší, že mají k nám takovou tu důvěru. Ale my těch dětí našich místních máme tolik. A my s našima zřizovatelema
jsme tlačeni do toho, že oni je netěší, aby k nám chodili děti z celé širokého okolí. Takže i když ten školský zákon to umožňuje, právo rodičů na volbu školy, tak to zas tak v tom terénu úplně tady. Teď mluvím spíš o tom, co máme tady ten přetlak těch více dětí, což znamená začíná Prahou, to okolí Prahy, tak to tak zase úplně není. A co se týká ještě těch čísel, těch matrik, my tu důvěru na to předávání těch matričních údajů máme, i když to nebylo doteďka v zákonu, ale přesto se to hodně mění do toho 1. září. A možná tady ještě nezaznělo úplně, když si jako rodiče vyberete jinou základní školu, tak a my vás přijmeme, tak jsme povinni jako ředitelé poslat do té spádové školy tu informaci o tom, že to vaše dítě je přijato. Ale to, že někdy se stane právě z té nejistoty, protože ty školy nepřijímají, že to dítě jde s rodičem dneska třeba k 5 zápisům a že tu nejistotu mají obrovskou, protože tam tohle to je, tak to tady teda v tom okolí té Prahy prostě máme. Takže to je jenom taková moje poznámka k tomu, co tu zaznělo. Že mě někdy líto, protože my máme velikou školu, ale myslím si, že je tam hodně zájem a dětí hodně okolo a rodiče už dělají to, že se stěhují na to místo, aby získali právě místo ve škole. A někdy děláme jeden zápis, jsou tam i ty spádový, i nespádový, že mi hrozně líto těch rodičů, kteří o tu školu mají obrovský zájem, vyhlídnou si, jdou na všechny akce, mají tam zájem a pak se tam nedostanou. Protože těch spádových je tolik. Nevím, jestli se s tím dá něco dělat, ale je mi, že to jsou rodiče, kteří o to s těmi dětmi mají obrovský zájem. Speciálně třeba o tu jednu školu. Tak děkuju za ty pohledy z praxe. Myslím, že tím se vysvětlilo, že ta situace je opravdu složitá a s tím, jak ten přetlak těch dětí z mateřských škol se bude přesouvat do základní škol, tak asi ta situace bude ještě složitější, protože teď, jak je nedostatek míst v mateřských školách, tak to asi čeká brzy základní školy. Viděl jsem nejdřív tady paní vepředu s komentářem a potom... Já jsem se hlásila v podstatě se stejným komentářem jako paní ředitelka. Já nejsem z Prahy východ, ale naopak z Prahy západ. Ale myslím si, že máme naprosto stejné zkušenosti. Jsem vlastně ze základní školy Mníšek pod Brdy. Michaela Pažoutová, moje jméno jsem zapomněla. V naší škole máme naprosto stejné problémy a de facto nastává situace, kdy máme mezi sebou, mezi Mníškem pod Brdy a Všenory, tak máme obec, která se jmenuje Řitka a děti jsou spádové do Všenorské školy. Hodně dětí chodí k nám do Mníšku pod Brdy, ale my je samozřejmě v letošním roce budeme muset odmítat a paní ředitelka ve Všenorech už ví, že otevře jenom jednu první třídu, protože vlastně kapacita nedovolí a nedovolí nám to ani Mníšku pod Brdy, tak možná i nastane taková situace, že nevím, kam třeba tyhle ty děti budou umístěvány. No. Tak to možná je otázka potom asi na ministerstvo, jakým způsobem tohle to budou řešit. A další věc je, tak jak jste mluvili o těch počtech, které by měli ředitelé znát, my je známe samozřejmě. Hodně se tam ty počty pohybují, co se týče těch odkladů, protože většinou my třeba máme odklady tolik, že by nám naplnili jednu celou třídu. A přesto naplníme vždycky plný počet vlastně do těch tříd a ty počty už začínají být poměrně neúnosné. To znamená, že máme počty 28 a více dětí i ve třídách, což je opravdu na první třídy hodně. A obávám se toho, že ten přetlak na Praze západ, pravděpodobně i na Praze východ a vůbec v okolí Prahy bude tak veliký, že ti ředitelé nebudou schopni všechny ty rodiče uspokojit a možná, že a právě ani ty spádové. Děkuji. Já se nějak, kdyby to nedalo, tak zástupci ministerstva, jakým způsobem to reflektují. To reflektuje ještě některých, jako obecně celé republikově je míst v základní škole dostatek. Samozřejmě je pravda, že v některých lokalitách, typicky prostě okolo Prahy nebo okolo jiných velkých měst, jsou určité problémy s kapacitou škol i pro ty žáky spádové. My vycházíme z toho, že ta povinnost zajistit místo ve spádové škole a spádovou školu je školským zákonem určena obcím jako zřizovatelům škol s tím,
samozřejmě souvisí určité plánování výstavby nových bytů nebo nových domů a zároveň s tím zřizování i kapacit pro ty potenciální děti, potenciální žáky v té dané obci. My samozřejmě vycházíme z tohoto pohledu vstříc zřizovatelům a vyřizujeme žádosti o navýšování kapacit a zřizování nových škol bez jakýchkoliv zdržení. Navíc je zřízen fond pro výstavbu, pro podporu rekonstrukce nebo výstavbu nových škol, ale typicky v těch částech republiky, kde tyto problémy jsou. Takže z hlediska možností, jak zákonně, tak rozpočtových, podporujeme tyto dané oblasti. Děkuju. Já jsem měla dotaz týkající se té spádovosti. Já jsem Zuzana Svobodová, působím na základní škole Německo-českého porozumění a taky částečně na pedagogické fakultě. Já jsem se chtěla zeptat na tu spádovost. Vlastně proběhla diskuze ohledně toho, že rodiče mění trvalé bydliště právě s ohledem, jako aby se zapsali do té školy, kterou chtějí. A potom, že se nějakým způsobem ověřuje. Školy vydávají různá taková kritéria, že trvalé bydliště musí trvat aspoň půl roku, nebo že se nesmí půl roku změnit a tak dále. A teď s tím tak různě zachází. Tak mě zajímal váš názor, jak teda se k tomu stavíte. Školský zákon to říká poměrně jasně. Spánové dítě takové, které má trvalé bydliště v daném spánovém obvodě. A jedná se o bydliště dítěte, nikoliv těch rodičů. Jo, to je základ věcí. Také kritérium, že to bydliště tam musí být týden, 14 dní, měsíc, to prostě je rychlé. To takové být nemůže tam. Tak on říká jasně, má trvalé bydliště od zápisu. Je to také jasné. Čiže v podstatě stačí, když v době zápisu, ten zápis má trvalé bydliště a druhý den. Tam ještě otázka, teď jsem schopen odpovědět z nějakého právního rozboru, protože samozřejmě to dítě se stává žákem té školy až nikoli v době okamžiku zápisu, ale až v okamžiku, až od 1. září. Takže v tom zápisu to rozhodnutí, které otvoříte, dostanete, tak je napsáno, že dítě přijímáte, nebo se stává žákem školy nikoli teď třeba 15. ledna, ale až 1. září 2015. Takže teď spíš otázka, když vám na popolu nevím, než se to tam povědět, zda tam je rozhodující okamžik teď, anebo až to září. Takže moje otázka byla přesně takovou, který den termínu podle ministerstva školství je ten správný, jestli v zápisu nebo k 1. září, a myslím si, že by to byl boj právníků, tak jako tak asi. Děkuju. Možná asi druhá věc, pokud ten ředitel už vydá to rozhodnutí, tak si myslím, že už ho nemůže měnit, nebo potom. Takže když ho vydáme 15. ledna, tak stejně i když se odstěhuje to dítě nebo ho přehlásí ty rodiče, tak podle mě už ho nemůžeme změnit. Je to přestup ze školy na školu, už to není den zápisu, ale s tím papírem to dítě přijde a ve chvíli, kdy se přestupuje dítě a bez ohledu jestli 1. září nebo 10. října, tak v podstatě v tu chvíli přestupuje jako dítě spadající do toho spádového oblasti a my máme povinnost ho přijmout. A podstatě zákon nám neumožňuje říct, že pro naplnění kapacitu nemá ta obec připravenou alternativu, kam to dítě umí chodit, ale může chodit. Ale myslím, že se dostáváme velmi už za hranice toho, možná toho rodičovského zájmu, nicméně je to složitá situace, ještě která nám ten výběr, který bychom rádi dělali podle toho nejlepšího svědomí vybrat dobrou školu, ještě trošku komplikují tyhle ty právní věci, to je můj pohled na. Myslím, že ne trošku, ale hodně, že vlastně, když to shrneme, tak jsme v situaci, kdy ty školy mají různou pověst, některým rodičům stojí za to, aby kvůli nějaké škole si změnili trvalé bydliště, školy přesně neví, jaké budou ty počty a hrozí situace, kdy ten populační boom se přesune tedy z těch, nebo hrozí, ona ta situace nastane, kdy ty přeplněné mateřské školky, celá ta vlna se přelije do těch základních škol a ta situace bude ještě více jaksi kumulovat. Do toho je vysoká autonomie zřizovatelů a já se tím vracím zpátky ještě k tomu opět jakoby tématu toho výběru, do jaké míry jsou zápisy tedy výběrem, protože pakliže nebudou vlastně ty školy mít kapacity na to, ani ty spádové, na to, aby vlastně pokryly ten zájem těch spádových rodičů, těch spádových dětí, tak k nějakému prostě výběru bude muset dojít z logiky věci. A zároveň se tedy ještě s tím vracím k tomu tématu té
té zralosti, protože potom je otázka, jestli ten výběr nebude založen prostě na ještě nějakém větším posuzování zralosti, jestli se znovu neotevře to téma, co to vlastně znamená a tak dále. Čili bych se jenom ještě vrátil zpátky, jak k té zralosti, tak vůbec k té otázce výběru a do jaké míry ten zápis prostě je výběrem nebo není, protože na některých školách, kde zjevně si mohou vybírat, protože prostě nejsou schopni uspokojit všechny zájemce, tak to k tomu může svádět. Mně se zdá, že jsem kousek malinko zjednodušil, že ještě v zákoně je, že obec má povinnost zajistit. To znamená, že ty spádové děti, já sice nevím jak, jo, a to ale není už můj problém, ale že obec má povinnost. Takže jestli je bude dovážet někam jinam, nebo rozumíte, je to asi kostrbatý všechno, ale že to není tak, že by mezi těma spádovejma si mohla vybírat. Jo, to rozumím, tak já to možná zpřesním v okamžiku, kdy jako rodič mám zájem dostat dítě do nějaké školy, protože prostě z nějakých referencí nebo prostě z nějakých zkušeností vím, že ta škola je dobrá a s tím dítětem jsem nabil, mluvil jsem s těmi učiteli, tak mám zájem, aby chodilo přímo do té školy v tom složení, v jakém ta škola je, tak prostě nějakým způsobem se budu snažit to dítě dostat tam a ne, aby bylo mezi těmi, kdo budou převedeni někam jinam, protože to prostě musí zajistit zřizovatel. Jo? Čili podle mě ten tlak na ty školy v tomto smyslu prostě bude na některé zcela jistě a asi i poroste. Už to není potom otázka větší zralosti. Tam už si potom třeba ta škola asi, to by věděla paní ředitelka Rebeková, paní kolegyně, že si může třeba říct, že veme přednostně já nevím, sourozence, který už tam chodí, ale měla by to asi stanovit, ale možná to má povinnost říct dopředu, že jo, jaký jsou kritéria, jestli třeba tam má nějakou rozšířenou nějakou specializaci, no tak si může stanovit nějaký kritéria, ale to není otázka zralosti. Jasně. Jo, já to znáším jako otázku, jestli... Jasně, no já to odpovídám. Mimo jiné, právě kromě těch sourozenců a dalších si ty školy prostě vlastně nejsou trochu jakoby nucené do toho stanovovat i jiná jakoby kritéria, že potom ty zápisy se vlastně mění v nějaké to, nebo mohou se měnit v nějaké to takové jako neformální přijímací řízení, už to hodně přeženu, když se měří právě nějaká zralost nebo... Mě to teda nedá, mé jméno je Eva Skurová, já jsem tady za mateřské školky a já vlastně celou dobu od úplného začátku tady té debaty přemýšlím nad tím, že mně přijde úplně šílená vlastně ta situace, že mluvíme tady o státním veřejném školství, že to je veřejná služba a my tady úplně normálně diskutujeme nad tím, že školy jsou výběrové, nejsou výběrové, jsou mezi nimi rozdíly. Rodiče, pokud chtějí pro svoje dítě zajistit dobrý vzdělání, musí si vybírat. Stávají se z nich štvanci, který prostě lítají z jedné školy do druhé. Stresují ty děti a to vidím u nás ve školce prostě jak rodiče, jak postupně docházejí do toho předškolního věku, tak jak jsou čím dál tím pod větším tlakem, aby teda pro to svoje dítě udělali to nejlepší. A já teda mám dotaz tady na zástupce ministerstva školství, jak je to možné, že jsou mezi těma školama takovýhle rozdíly, jestli na to nějakým způsobem reagujete třeba, protože mně to přijde začarovaný kruh. Takže to je moje první otázka a potom druhá otázka a zároveň třetí, mluví se tady, nebo ta diskuze by měla být o školní zralosti, mluví se také o školní připravenosti, tak si myslím, že by bylo fajn si říct, co to konkrétně teda znamená. Takže jsou to dvě otázky, jestli bychom se mohli věnovat. Co vlastně teda dítě, co to je ta školní zralost a co to je ta školní připravenost, aby si rodiče pod tím dokázali něco připravit, představit konkrétního, protože ty základní školy opravdu ty laťky mají velmi různý a myslím si, že pro rodiče potom je strašně těžké se v tom zorientovat, co vlastně po těch dětech chtí, vyvíjejí na ně tlak a jak to dítě pak se nemá bát školy a jít tam jako s radostí. Nehledě na to, že moje zkušenost i jako matky je, že velmi motivovaný dítě třeba po měsíci ztratí zájem, že jo, tu školu. Takže... Díky, tak pojďme nejdřív v té první otázce, tak asi bych směřuje na pana Pohořového. No, v té výběrovosti, už tady bylo několikrát řečeno, že prostě základní škola, dotovnáštní docházka je povinná, takže jediný výběr teď může být, že si vyberete jinou než spádovou školu, jak se to dítě být přijato musí, tak či tak, ať je zralé nebo nezralé, ať jakékoliv, tak prostě jednu čas tak je přijato povinné školní docházce.
K té kvalitě škol, tak samozřejmě, jak už tady bylo řečeno, pán to říkal, školu dělají prostě učitelé. Učitelé jsou různí, takže z toho plyne, že prostě některá škola může být některý rok lepší, někdy horší, podle toho, jaký učitelé tam učí. Pokud se na tu školní zároveň tady bych spíš asi nechal prostor pro mě by zajímalo, jakým způsobem teda ministerstvo tady na to reaguje, co na to třeba školní inspekce, jakým způsobem ministerstvo podporuje školy, aby byly stabilní, aby nežili v takový šílený nejistotě, jako jsou teďka, víme to všichni, jestli teda se tím někdo zabývá, jestli podniká nějaký kroky, aby to bylo jinak, aby prostě rodiče a děti nebyly v takovémhle kolečku šíleným. Je teda úplně nějaké nejistotě hovoříte? No třeba o tom, že nevědí, kolik učitelů budou mít příští rok, na jaře nevědí, kdo bude v první třídě učit od září a tak dále. Aby nebyly takový rozdíly mezi těma školama, aby rodiče měli větší důvěru v to, že třeba to ministerstvo ovíde a že budou víc vyrovnaný ty školy. Takhle to hodně od práce toho ředitele školy, jakým způsobem vede, stabilizuje svůj pedagogický sbor, jakým způsobem připravuje další školní rok, jak rozměstňuje učitele do jednotlivých tříd. On skutečně to nemusí provědět na jaře, kdo přesně bude, jak to učit. A to, že neví přesně, kolik tam přijde dětí, ona tak určitý předpoklad samozřejmě má, ale tu jistotu nebude mít asi nikdy, a to je právě proto, že rodiče si mohou vybrat základní školu, takže tam určitý stupeň nejistoty samozřejmě je. Pokud se na pohledu školy, tak tam samozřejmě má svou roli Česká školní inspekce, která kontroluje kvalitu vzdělávání jednotlivých škol, porovnává ji s nějakými státními požadavky, přijde s tím rámcovým vzdělávacím programem, ať v mateřských školách nebo v základních školách. Pokud ještě nějaká pochybení, tak samozřejmě dává podnět zřizovateli té škole nějaké nápravy. Tak jo, děkuji. Ještě jenom. Vy jste předtím na úvodu mluvil o nějaké zprávě o hodnocení školy, což by mohlo trošku souviset i s tím tématem, kde je taková zpráva jako dostupná, kdo ji vytváří a jaký jsou jako pravidla pro to vyhodnocování. Tam jsem měl na mysli zprávu České školní inspekce, kde vlastně Česká školní inspekce zhruba přibližně v intervalu jednou za 3 roky navštíví každou školu a provede tam všechnu komplexní inspekci, komplexní kontrolu. A ty všechny zprávy jsou veřejné, jsou zveřejněné jednak na portálu České školní inspekce, čili www.csicr.cz nebo na novém inspekčním portálu, kde je odkaz zase z té hlavní stránky inspekce. A ty zprávy jsou veřejně přístupné, takže si můžete přečíst samozřejmě zprávu té školy, která vás zajímá. Druhou možností jsou zprávy samotných škol, takzvané výroční zprávy, které taky jsou zveřejňované na internetu zase těch příslušných škol. Mm-hmm. Děkuji. Já bych se trošku ještě jako vrátila k té rozpolícené kvalitě škol a k tomu, že jste řekl, že to záleží na ředitelích. A jakou podporu teda ministerstvo dává těm ředitelům, aby teda tu kvalitu jakoby mohli změnit? A jaký jsou vlastně jakoby ty vaše konkrétní kroky v tom, aby se ta situace změnila? Tak je to především vzdělávání těch učitelů, těch ředitelů škol. Ale tak to asi nefunguje dobře, pokud ta situace je, jaká je? No, jak říkám, opravdu je to v odpovědnosti každého toho ředitele školy a zároveň na každé škole působí i školská rada, kde jsou zastoupeni jak rodiče, tak zřizovatel, tak ta škola, která také se vyjadřuje ke kvalitě školy a může ovlivnit prostřednictvím toho prostřednictvím zřizovatele školy. Tak já si dovolím, nebo ještě poprosím krátký komentář. Jenom kratilce. Já bych řekla jenom k tomu, jak jste říkala o tom, že ty rodiče jsou stresovaní a že lítají ze školy do školy. Já si myslím, že každá ta škola má přece jenom malinký specifikum, že je každá jiná. To nemluvím, můžou ty školy být všechny stejně dobré, ale jedna je klasičtější. Jedna má víc využívat třeba metody kritického myšlení. A myslím si, že rodiče buď to můžou směřovat na
vyloženě výkony, kde ty děti tolik nespolupracují, ale zase třeba je tam hodně se učí, takzvaně, nebo já nevím, hodně spolupracují. A já si myslím, že tohle by měla být, a to není štvaní, ale z jedné školy na druhou, já bych jako rodič bych si šla a vybrala bych si, podívala bych si, jaký tenhle ten způsob jednání tam je. A jednomu vyhovuje to, jednomu vyhovuje něco jiného. To je z mýho pohledu. No, ale právě, že jestli teda jenom krátkou poznámku, že teďka vlastně nastává takový problém, že když já si vyberu tu školu, tak nakonec třeba budu muset stejně do té spádové, která tomu mýmu názoru třeba absolutně nevyhovuje. Jo? A kvůli tomu teda, jako jsme tady mluvili, pak dochází k nějakému stěhování bydliště a tak dále. No. Tak, já jenom uvedu to trochu ještě do kontextu, trošku shrnu to, co se teď děje, protože vidím, že se spousta z vás hlásila a zatím pořád odpovídáme na první otázku tamhle kolegyně z mateřské školy. Já bych možná, jakkoliv ta otázka de facto směřující ke vzdělávací politice je velmi důležitá, tak bych ji možná nechal na jindy, protože už se můžeme dostat ke spádovosti a nevím, k jakým tématům, a to není úplně to téma, za kterým jsme se dnes přišli, protože ta druhá otázka směřovala k té školní zralosti, což mi přijde pro tu dnešní diskuzi jako více důležité téma, a zároveň už se blíží v poměrně rychle předpokládaný konec. Čili já vás nenutím ukončit v 7:30, zatím zájemné, čili můžeme protahovat dále, jenom vás chci upozornit, že už se blížíme k těm 90 minutám. Tak pan Martin chtěl reagovat. Já jsem ještě k tomu minulému, nebojte se, ne ke spádovosti, ale jenom když tady zaznělo, že u nás jsou opravdu rozdíly mezi školami, tak v těch mezinárodních srovnáních, kterým můžete věřit, nemusíte věřit, tak opravdu Česká republika, nevím, asi nejsme na špici, ale opravdu rozdíly mezi školami má obrovský. A navíc ještě, a prosím, přijměte to jako informaci, patříme ke státům, kde souvislost výkonnosti dítěte ve škole je velmi vysoká s tím, jak jsme my rodiče. Proto jsem tak bojoval za to, aby rodiče dělali s tím dítětem, aby ho vzdělávali, aby ho rozvíjeli, protože se ukazuje v těch mezinárodních výzkumech, že na rozdíl od těch států, ke kterým pan ministr tak vzhlíží, což je třeba to Finsko, tak tam rozdíly mezi školami jsou minimální. To znamená, on rodič jde spádově, celý to je státní, jo, 99% škol je státní, nikdo tam neřeší, jdou spádově a mají záruku, že ty rozdíly jsou minimální ve výsledcích potom mezi těma jako školama. A navíc eliminují ten vliv rodinného prostředí ve smyslu, když ty děti jsou slabší, že prostě to rodiče, to rodičovské prostředí je nepodnětný rodiny, tak oni dotáhnou. To u nás není. Takže on to není jako úplně on takový, že by ty rodiče nevěděli, co roupama dělat, ale že se snaží opravdu, a je to zájem jejich, že jo, měli bychom to ocenit, a pan Pohořek to jistě nemůže udělat, ale ministerstvo, pan ministr, který se tím Finskem ohání, tak by měl víc myslet na to, na ty zkušenosti z těchto států, které mají dobré výsledky, ale řekl jste, musíme mluvit o znalosti, tak já si můžu takhle malinko přejít. Víte, z toho, já vím, že realita je trošku jiná, ale z toho, co jsem řekl, už předtím, a pan Pohořelý, on sice citoval zákon, ale netvařme se, že to neplatí. Tak prostě u nás to dítě, které přijde, no tak ta škola by ho měla vzdělávat na té úrovni, samozřejmě, jak přijde. Jestli projde novela školského zákona v nějaké podobě, jestli ty poslanci to úplně nějak nepředělají, že jo, což ta tvařivost je zřejmě hrozná, a jejich vzdělání je teda, jestli tady není nějaký poslanec, ale mám pocit, že to je hrozný, jo. Tak se můžeme posunout v tom, že víc budou ty školy tlačený, ne k tomu, aby jak paní doktorka, aby to trošku vytýkala, ale to bylo v jiné souvislosti, že dneska k tomu, abyste něco s tím dítětem dělali jinak, tak potřebujete nějaký opravdu papír a nějakou diagnózu. A ta novela školského zákona by to měla víc tlačit k tomu, aby když ho tam přijde dítě, který je takový, no tak ta škola s ním má dělat jako s dítětem takovým.
když je makový, tak s ním má dělat jako s makovým. Školy proto nemají podmínky, to si řekněme, ale prostě tady jde o to přemýšlení, pak ta školní zralost tím způsobem nemá cenu. Víte, v té klasické podobě, kterou známe od pana docenta Jiráska od 60. let a mluvíme o sociální a kognitivní a pracovní, a nevím, ještě nějak jsem asi zapomněl, to fakt nemá cenu. Protože děti ho se nějak vyvíjejí, my se snažíme stimulovat, rozvíjet, chodí do mateřské školy, nebráníme ho někam jinam, nebráníme se tomu, no a potom vstoupí do školy a škola by s nima měla pracovat. Takhle to není nic převratného, jo? Ale musíme si na to zvykat, školy si na to musí zvyknout, oni furt to mají srovnaný, tenhle je zralej, nebo z jedné třídy teďka 6 dětí paní učitelka nabrala na odklad, na dodatečný odklad po Vánocích. To je na odklad paní učitelice, protože nepravděpodobné, že by se tam sešlo tolik dětí, to je statisticky téměř. Takže potom ta připravenost má trošku ztrácí cenu se o tom bavit, prostě bude se dělat co nejvíc. No a škola základní, je to základní vzdělání, holci musí poradit s Číňanem, se Švédkou, s dítětem, který třeba jako nevydrží sedět na zadku. Že? Děkuji. Já to uvedu do reality, protože tady jste pěkné a určitě by se nám to líbilo, ale já to zároveň ještě propojím jakoby v tou vzdělávací politiku a tím trochu zareaguju na to, co říkal pan Pomořalý a vlastně s kvalitou těch škol, jo, že ono to totiž není tak, že jako škola si má umět poradit s dítětem, které je nějak jiné. Problém je v tom, že v dnešní době, a ta moje poradenská praxe je opravdu 20 letá, tak čím dál tím víc vidíme, že ty děti jsou čím dál tím víc jako rozdílné v té znalosti, jako každé to dítě, že má prostě velké rozdíly. V jedné složce je extrémně zralé, v jiné je velmi nezralé. A to se teď nebavím o těch osobnostních charakteristikách, teď je dávám stranou, ale bavím se o těch klasických percepčně motorických, že jo, to, že děti špatně mluví, to víme všichni, to, že s grafomotorikou je to čím dál tím horší a které důvody to má, můžeme to rozebírat. To je taky zřejmé, do toho tady máme nějakou zralost zrakového, sluchového vnímání a tak dále. A ty rozdíly, tak jak aspoň já mám zkušenost je vidět, my jsou čím dál větší v rámci toho jednoho dítěte. A samozřejmě na základě toho se nedá říct, že dítě jako je nezralé, a tudíž do školy jako jít nemá, pochopitelně do té školy jít má. Ovšem to se v té škole stane je to, že se tam najednou k tomu dítěti přistoupí, a u všech, když všechny ty děti jsou na tom ve stejnou dobu jakoby stejně, a vlastně ve stejnou dobu se od nich očekává, že budou podávat ty stejné výkony. Já to jako chápu, že se ty děti musí nějak sladit a jít společnou cestou a všechny se v tu stejnou dobu učit to písmenko A a tak dále a tak dále. Problém je v něčem jiném. Problém je v tom, že hrozně brzo ti učitelé začnou ty děti za to hodnotit. A v té první třídě většina dětí je hodnocená ne za to, co jako má možnost se naučit, ale za to, jak jsou ty děti zralé nebo nejsou, pro to, co se mají učit. A přijde mi to opravdu smutné, když to dítě, a máte čerstvou zkušenost s prvňáčkem, když je to dítě opravdu nadprůměrně inteligentní, bohužel, a je to jako, zase mám to paradoxní, ale sluchová analýza je u tohohle toho dítěte velmi rozvinutá a sluchová syntéza není. Takže to, ta holčička je schopná psát, píše celá slova vlastně, tak jak to slyší, ne dokonalé, ale skládat to ještě moc nejde. Nicméně ze čtení dostává už trvalé dvojky. Žákovské má jednu dvojku za druhou. A tato holčička, aniž bychom se s ní o tom nějak bavili, řekla, já myslím, že by ty známky v těch školách být neměly. A já jsem si tak říkala, jako, a pak jako proč? A já mám už jenom samý dvojky. Matiky dostává taky dvojky, protože většinou si to zarání vyloží nějak jinak, jo? Přitom je to opravdu objektivně nadprůměrný dítě. A to vám přijde smutný, jako když vám to dítě řekne v listopadu, že vlastně ta škola vlastně jako tak nebaví, a že paní učitelka v tělocviku křičela na Marušku, ať teda taky závodí, že za to přece dostane tu jako jedničku. Ale Maruška měla zánět spojivek, říkala tato Natálka, a tak asi jako nemohla jako závodit, ale paní učitelka jí říká, tak tohle je extrém, tohle vezměme stranou. Jo? Ale chci upozornit na ten problém hodnocení v prvních třídách, protože většina učitelů, a to teď tady mířím na ministerstvo a na inspekci a tak dále, bohužel neustále preferuje sumativní hodnocení. A sumativní hodnocení je to, že tomu dítěti v danou chvíli dám dvojku za to, že není schopno slabikovat tak, jak já si myslím, že má v říjnu slabikovat na jedničku. Ale tohleto dítě někdy v listopadu, možná v prosinci, už bude schopno
slabikovat na jedničku, ale proč mělo v říjnu dostávat dvojky? Jako to opravdu postrádá smysl a co to těm za prvé dětem a za druhé rodičům jako vysíláme za informace, když vlastně u většiny těch dětí v té první třídě obzvlášť je to, jaké známky dostávají, hrozně založený na to, jak jsou nebo nejsou ty děti zralé. A to tady můžeme mluvit o známkách zepsaní, tam to bude ještě mnohem horší. A tohle mi přijde tristní. A v tom jsou mezi školama rozdíly, protože já jako rodič bych rozhodně chtěla takovou školu, kde tohle to v první třídě budu vědět, že nebude nastávat, že ty děti budou hodnocené minimálně, že to hodnocení bude formativní, že ty děti budou dostávat zpětnou vazbu v průběhu o tom, kde jsou a co se potřebují učit a že nějaké sumativní zhodnocení se udělá třeba za čtvrt roku nebo ideálně až za půl. A to ještě ideálně způsobem, že si já jako rodič dozvím, co to dítě umí a v čem se má rozvíjet. A ne, že bude dostávat v říjnu ze čtení dvojka. Já budu doufat, že třeba to bude jako lepší. Jo? Byť jako rodič nebudu ty známky přeceňovat, ale jak já mám tomu dítěti jako vysvětlovat, byť já jsem to teda se s těma dětma dělala od první třídy, že mě jestli má dvojku nebo šestku, že mě to jako nezajímá. Jo? Ale ne všechny děti jsou připraveny na toto takhle jakoby pobrat. Jak mu mám vysvětlit, že ta škola je vlastně fajn, když od začátku je, jako už to vidí dvojka a trojka, děti se mezi sebou porovnávají a tak dál. Tohle mě přijde smutné. A jestli má něco, na něco inspekce se zaměřit, tak je to podle mě právě hodnocení prvních třídách. Jste paní kolegyně skončila v listopadu, ale já bych vám řekl z ledna, aby jsme to teda rozšířili do spektrum. Paní učitelka se vyjádřila, že už teďka po Vánocích, že už máme 5 klasifikačních stupňů v první třídě a že bude využívat všechny. Takže nebude jenom na ty vaše dvojky a trojky možná, ale zřejmě dojde i na 4 a na 5. Já věřím, že u nás ne, ale... No ne, to v té škole, o které já mluvím, to já si nevím. Já jsem to záměrně, tady jsem nemluvila o 5, protože to je samozřejmě to je extrém a to nám všem přijde strašný. Ale mně přijde strašný už jenom to, že se to dítě hodnotí. Jo, že se hodnotí. Já to uvedu jako paralelu ještě. Já když jsem se učila psát na stroji, tak jsem ze začátku dostávala samý 5, protože jsem byla tak nervózní, že jsem nebyla schopná. Já když jsem psala nejlíp ze všech, dostávala jsem 1, ale na vysvědčení jsem dostala 3, že jo, protože se z toho prostě udělal průměr. Že jo. Ale nešlo o tu kvalitu té dovednosti na konci, ale o to, jak o ten průběh, což je přesně ten problém s tím sumativním a formativním hodnocením. Myslím, to není pro rodiče jako rodiče moc odtažité téma, ale myslím si, že potom by rodiče měli jít a tohle by po těch školách měli chtít, protože dokud rodiče na to nevyvinou tlak, tak se zdá, že se v těch školách, a teď se bavím o těch prvních třídách, nic moc měnit nebude. Jestli na škole se známkuje od první třídy, nebo se hodnotí slovním hodnotím, nebo jakým způsobem se hodnotí, tak to už můžete i na těch webových stránkách, to by tam mělo být uvedeno, nebo si tam zajít zeptat se. A já si myslím, že to známkování v první třídě je strašný, ale já bych to vedla úplně dál, že by se to v podstatě nehodnotilo, že by se mluvilo s těma dětma o tom, co a s rodiči na konzultacích, ale to asi se nezmění, ale známky bych třeba do třetí třídy vůbec nedávala, protože to je známka je pro maminky a pro babičky, nebo spíš ještě pro babičky, že za to dají, jako nechci to snižovat, jo, karaň Bůh, ale že dávají třeba, nevím, peníze se dávají za známka, což je další hrozná věc, že? Takže to je úplně v ničem. Já teda mám bohužel zkušenost se školou v blízkosti naší, která vyšla tímhletím směrem a do třetí třídy neznámkou. Děti dostávají teda nějaký smajlíky a to. A rodiče si vydupali známky, jo. Takže teďka od dalšího roku budou prostě budou rozdělovat třídy, kde se bude známkovat a nebude. Takže jako ono to je přeci jenom zase potom o té celé společnosti a možná jdeme jako jednak se snažit jako měnit nějak ty školy, ale vlastně jakoby vzdělávat i obecně tu společnost v tomhle tom. Já jsem to možná vzpomenul to hodnocení, což mě tam nějak předběhla, což samozřejmě velmi doporučujeme využívat, ale právě se setkáváme s leckdy s tím, že rodiče ne, že by chtěli to hodnocení, a naopak spíš chtějí to hodnocení klasické známkou, protože tomu lépe rozumí, to plně zruší a tak dále. Teda se asi by měla být snaha školy vysvětlit rodičům, o čem vlastně to hodnocení je, že je schopno podat tomu dětí víc, i rodičům víc informací o tom, jakým způsobem prospívá, co ještě potřebuje, v čem je dobré, v čem ne, v čem potřebuje podporu školy a rodičů. Takže tam je potom úkol trošku to rodičům, jestli to pouze podaří, tak s
tím usnucením není problém od první do deváté třídy. Díky, paní ředitelka. Já jsem měla jenom k tomu poznávku, jsme tradiční škola, která známkuje. Se domnívám, že hodnocení je vždycky hodnocení, které může ublížit stejně tak, jako možná nemusí ublížit, takže to asi předčírem paní učitelka z první třídy povídala, že vlastně dá všem dětem jedničku, protože ty děti udělají takový postup na té své startovací čáře, že nevidí důvod, proč by ty děti měly dostat něco jiného, protože udělají ten v tom osobním rozvoji ten postup veliký. Ale nejsme škola, která by se pustila do toho, že teda mít hodnocení žádné nebude, protože v tom kontextu té společnosti my víme, že na to tu společnost připravenou nemáme. A podle mě to hodnocení může být vždycky dobře i špatně a nevím, jestli to za to vždycky může jenom jestli to značí známku, smajlíkem nebo slovem. Ono bohužel jako dochází k tomu potom, jako jenom jednu větu reaguju na to, že pokud tam teda to známkování je, tak jak jsme říkali, jsou rozdíly mezi školama, tak jsou rozdíly mezi pedagogama a vím o pedagozích, který opravdu v první třídě nebo ve druhé jsou schopní dát čtyřky anebo jako snížit stupeň známky za to, že dítě nedělalo tečku za diktátem, takže jako si myslím, že to slovní hodnocení pak zabrání těm situacím. Já bych jenom ráda, abychom tu debatu jako teď nevrhli jakoby k hodnocení, jo? To je téma, které je hrozně široké, sama jsem o něm možná napsala kdysi knížku a tak, ale to bych fakt jako nechtěla, já jsem chtěla jenom, a to je možná směrem jakoby k ministerstvu, jako nemůžeme tohleto házet na ředitele, a protože ti samozřejmě zase v úvozovkách slouží těm rodičům a ty rodiče je potřeba taky jakoby vzdělat a podle mě i od toho státu má přijít nějaké jasné sdělení, které prostě řekne, že prostě se ukazuje v těch výzkumech, že ty děti jsou natolik rozdílně rozvinuté, že známkovat je vlastně stejně a stejným metrem. A teď já bych to fakt zúžila jenom na tu první třídu, opravdu jenom na ní. Že je to opravdu problém, že tak proč prostě v první třídě to známkování jako nezrušit? Já vím, že je to teď jako velmi jako odvážné, ale proč těm dětem tudíž neumožnit dozrát? Možná by se spousta rodičů přestala bát toho, jak to jejich dítě v té první třídě to bude zvládat, protože by věděli, že prostě bude mít to jejich dítě šanci bez toho, aby bylo nějak hodnoceno, jestli je nebo není dobré, tak že by tu první třídu prošlo, spousta těch dětí dozrává až v průběhu té první třídy. A prostě když by měli tu šanci dozrát, tak by dozráli. Akorát bohužel na rodiče sami začnou na ty děti vyvíjet tlak, který je zbytečný, když prostě vidí, že to dítě nosí dvojky ze čtení a ten rodič si říká, no má dvojku v první třídě, co bude mít ve druhý a tak dále. Takže já bych to neházela jenom na ředitele, neházela bych to jenom na rodiče. Rodiče zatím moc neví, co mají chtít, ty, kteří to vědí, ty tady třeba jsou nebo se účastní nějakých jiných debat, ale těch je pořád ještě málo. Ale já myslím, že tu zodpovědnost tady za to má vzít trošku do ruky stát a trošku reagovat na to, co je z hlediska toho dítěte dobré. Protože ty rodiče nejsou na to odborníci a sami to vědět nemůžou a hodně v tom táhnout. Takže máme Petra další ještě jednu poznámku. A určitě asi je velký rozdíl mezi pojem známkování a pojem hodnocení. To jsou podle mě velmi rozdílné pojmy. Známkování, jasně, jednička, dvojka, trojka a hodnocení, podle mě jako zruší úplně hodnocení ve škole, na první třídě, si myslím, že by nebylo dobré, to dítě musí mít nějakou zpětnou vazbu o tom, co to v té škole dělá. Takže nějaký způsob hodnocení toho dítěte, podle mě to by to měl být. Jako hodné, samozřejmě to slovně hodnocení, vysvědčení, jako nějaký formální zážitost, pokud se jedná o to, jste zmínila formativní hodnocení, tak to samozřejmě máte pravdu, to je výhodnější než hodnocení sumativní. Je to samozřejmě otázka vzdělávání učitelů, pokud byste se podívala na projekty, především Evropského sociálního fondu, které byly schváleny, které se realizují nebo realizovaly, tak řada z nich právě byla věnována nebo zaměřena na podporu a vzdělávání učitelů v tom používání a vyhodnocení formativní. Já se vlastně učitele v tomhle tématu vzdělávám, takže jako nějakou představu o tom mám a vím, že to jde a že to prostě možné je, ale většina učitelů v našich školách jsou takový, že nejsou sami iniciativní v tom, aby něco měnili. Většina učitelů, a to až 80%, je takový, kteří prostě dělají to v uvozovkách, co se od nich chce, mají rádi pravidla, řád, systém a pokud dostanou v uvozovkách jakoby ten doporučení, nebo to prostě, že prostě budou hodnotit známkama, tak to pro ně bude ta velká změna,
budou mít problém se s tím samozřejmě smířit a tak dále. Na druhou stranu, ale nečekejme, že ty učitelé sami to jako budou od sebe iniciovat, nebo velká většina z nich. Jo. Těch progresivních máme ve školách opravdu 20-30%, a mě prošlo rukama v těch různých kurzech přes 5000 učitelů, takže mám i jakousi statistiku toho, jací ti učitelé jsou a jak mají ochotu se vzdělávat. A nemám proti nim vůbec nic, jsou to prostě lidi, kteří obzvláště v prvních třídách, které obdivuju jako možná nejvíc ze všech profesí, protože mají ten nejtěžší úkol. A já se nepustil. Na druhou stranu, i proto je ten úkol pro ně tak náročný a spousta učitelů řekne, já kdybych nemusel, tak nehodnotím, protože prostě ty učitelé to vidí, že to je něco, co pro ně samotné je těžké. Ale bohužel to od nich očekávají ty rodiče, potažmo očekává to ta společnost. A to bychom jim možná ulevili. A zase zůstávám jenom u té první třídy, nerozšiřujeme to jako dál. Jo. Dobře. Tak jo, děkuji. Původně, technická poznámka, je hloupost někoho tady poučovat vás, ale nehodnotit nejde. To patří k životu, rozumíte? My furt to spojujeme známky, slova, ale prostě už jenom jak se usmějete, nebo jestli se na něj podíváte, je určitý hodnocení a dítě samo hodnotí sebe. A to mu nemůžete zakázat, že zrušíte známky. Ono si říká, jsem dobrý nebo jsem hrozný, takže prosím vás, nepleťme to, hodnocení je vždycky hodnocení. A teď se bavíme o tom, jaký to udělat pro rozvoj dítěte, pro jeho prospěch. Díky, paní ředitelka se hlásí. Já jsem jenom chtěla poznámku, vlastně asi se to vztahuje samozřejmě i k tomu hodnocení. My máme dva styly výuky, jeden je klasická výuka a druhý je program Začít spolu. V programu Začít spolu máme hodnocení slovní, v klasické výuce hodnotíme klasické. Neumím si představit a myslím si, že bych to snad ani nedopustila, abychom měli některou paní učitelku, která by dávala okamžitě dvojky v říjnu a tím samozřejmě odradila to dítě od té školy, od chuti chodit do té školy a tak dále. Vůbec si to nemůžu představit a jsem ráda, že takové učitele na škole máme. Souhlasím zase na druhou stranu s panem doktorem Mertinem, protože si myslím, že to hodnocení je důležité i pro to samotné dítě, ale je důležité nehodnotit ho v globálu, to znamená tak, jak měl být výstup z mateřské školy a jestli on splnil ten výstup a jestli se posouvá přesně tak, jak by měl, protože každé to dítě je jiné a během toho jednoho roku vlastně v té škole prodělá obrovských spoustu změn a je důležité hodnotit ten jeho osobní posun, to znamená, on přišel s něčím do té základní školy a tak, jak on se posouvá. A tam si myslím, že opravdu ty učitelé v těch prvních třídách by měly být hodně obezřetní. Já teda se ještě dostanu tomu hodnocení. Já bych to rozšířila až na celý první stupeň, protože ty děti v první třídě určitě udělají největší pokrok. Obrovský. Ale do té páté třídy se vám to dítě, které může, považujete v první třídě za téměř ne, nezdělatelné, ale nemluví, do ničeho se nezapojuje, tak do té páté třídy může udělat obrovský skok. A já bych řekla, že hodnotí se děti sami, hodnotí se v rodině, hodnotí se v kruhu. Když uděláme komunitní kruh, tak tam se hodnotí. Píšeme tabulky sebehodnotící, ty děti se učí sami sebehodnotit. Takže oni se hodnotí, ale měli by se hodnotit od té první, o té jejich startovací čáry, kdy tam nastoupí do té školy a měli by se každý to dítě hodnotit, i ta paní učitelka, od té chvíle, kdy začalo, nebo kdy začalo, kdy vstoupila do první třídy, že samozřejmě není nepopsaný papír, ale tam a ty děti některý udělají tak obrovský skok, bodu téměř nula do té páté třídy, že tam je vidět pokrok. Tam je podle mě je špatný na našem způsobu, vůbec středočeským, nebo ne středočeským, středoevropským, že my pořád středoevropským, že my opravdu se snažíme ty děti dát na stejný. Tady bude výstup ke konci roku, kdy vy budete umět tuhle matematiku na téhle úrovni. Prostě ty děti některý to nezvládnou, ale pak udělají za dva roky takový pokrok, že předběhnou ty, kteří byli v první třídě naprosto bezproblémově a byli jedničkáři. Takže proto já jsem proti známkování, celý první stupeň, ne proti hodnocení, proti známkování.
Já teda doufám, že z toho, co jsem řekla, jak jsem to nemyslela, no, tak dítě nebude hodnoceno, jo, naopak výrazně tady formativní hodnocení a tím, co říkala paní Strculová, tak samozřejmě určitě už jste zaregistrovali v médiích, to teď běží něco, co se jmenuje mapy učebního pokroku, což je přesně nástroj k tomu, aby se dítě hodnotilo v rámci svého individuálního vývoje a nikoli v rámci nějaké sociální normy, což je přesně to hodnocení těmi známkami, že jo, kde to prostě, kde ty děti porovnáme, jak jsou mezi sebou a vzhledem k tomu je ohodnotíme. A to, že samozřejmě se hodnotí všude a tak dále, to je zřejmé, ale hodnotit individuální pokrok, to je ono. A na to potřebujeme nástroj a na to jsou mapy učebního pokroku, které snad se nějakým způsobem podaří ve školách zařadit do nějaké běžné praxe. Proč jsem zůstala u první třídy? Protože si myslím, že to je něco, co by mi mohlo projít jako i v rámci toho systému. Jo? Já, kdyby bylo na mě, tak to jako nejsem, aby se nemuselo vůbec známkovat, ale myslím si, že ta debata o zralosti a odkladech, kdyby se spojila s tímhletím tématem dohromady, tak by to mohlo být nějaké řešení, které by mohlo lepší pomoct. A jestli se bude známkovat pak dál, tak to už je zase jiná debata. Jo, děkuju. Vidím mírnou únavu na vašich tvářích, blíží se 20:00, tak bych vás vyzval k několika posledním otázkám, jestli máte zájem. Ještě, ano. Tady několikrát zaznělo, že u zápisu se dítě nemůže hodnotit. Je to tak, že zkrátka u toho zápisu ho zapíšou a dítě nastoupí do školy. Pan Martin zmínil ale, že po určité době se učitelka rozhodne 6 dětí navrhnout k odkladu. To jsem mluvil ze zkušenosti, kterou mám z pedagogické praxe. Tak teď přemýšlím o tom, kdo je ano, dodatečném odkladu. Na kom je vlastně to rozhodnutí o tom, jestli je dítě zralé nebo není? Jsou to rodiče? No, pokud máte na mysli ten okamžik vstupu do základní školy, tak samozřejmě to na rodičích. Pokud rodič odklad nechce, tak prostě to dítě do školy nastoupí. Pokud se domnívá, že by pro to dítě byl odklad dobrý, tak jako třeba vyjádřil některé psychologické poradny a lékaře a pak ten odklad udělí, pokud ty doporučení jsou obě dvě kladná. Ale pokud rodič odklad nechce, tak dítě nastoupí do školy. To opravdu čistě na rodičích. A i ten rodiční odklad, jak říká pan doktor, tak samozřejmě je možný pouze se souhlasem. Tak já si to nemůže říct, až když žádnou ten pasná. On může podat podnět, iniciovat to, ale asi poslední slovo má vždycky rodič. Jenom jestli bych to mohla doplnit. Já bych byla obezřetná v tom, když přijdete k zápisu a s dětma tam hovoří paní učitelky, tak oni sami vám třeba řeknou, víte, my si myslíme, možná by bylo dobré dojít do poradny, nebo naopak, nebo říkají, my vždycky říkáme, a co říkají paní učitelky v mateřské školce, ty jsou s těmi dětmi hodně. Já bych byla asi jako rodič hodně naslouchala tomu, co ty ostatní říkají, protože pak ta spolupráce tam bude vždycky zase ten rodič, žák a učitel, takže bych chtěla, aby to bylo jako společné řešení, že to dítě do školy jde, nebo společné řešení, že by ten odklad byl nejlepší. To je můj názor jako z praxe. Děkuju. Pak tady mám i takový dotaz, že jestli se nemýlím, teď si nepamatuju přesně na procento, tak jako ten počet, to procento těch odkladů se v podstatě pořád jakoby zvyšuje, nebo nevyzvyšuje, ale pořád je poměrně jako vysoké. Snižuje dokonce. Velmi mírně se snižuje, ale drží se to okolo 20%. Jo, pod trošku. Maximum bylo asi 25%. Trošku to ministerstvo asi skrouhlo, že zase vrátilo, aby tam byl poradna i lékař, což trošku nemá hlavu ani patu, ale budíš. Takže možná tímhle se to někomu znesnadnilo. Ale u toho pořád je, když bude škola otevřená všem dětem, tak a oni budou vidět, že tam ty děti, tak to zaznělo, bezpečný prostředí, budou tam chodit rádi, nebudou v listopadu nebo v říjnu mít starosti, tak rodiče si to mezi sebou řeknou, oni nemají nic proti základní škole, ale mají strach a mají ho oprávněný. To jedna paní učitelka, kterou jsem zmínil, tak ta rozeseje vlastně negativní povědomí o škole mezi další desítky, možná stovky rodičů, protože oni si to řeknou, že jo. Řeknou, já tam přece nemůžu pustit, ne do téhle školy, obecně, oni ani nevědí, která to je škola, já tam přece nemůžu pustit toho našeho chudáčka a mají pravdu. To zase, jako mají pravdu v tom, že když půjde za rok, tak on bude mít s největší pravděpodobností výhodu.
Víte, kdybych šel do první třídy já, tak já už bych celou hodinu vydržel sedět, že jo, a tak dále. Už bych měl tuto výhodu, jinak ne, ale takže to starší dítě má výhodu. Jenom v řadě z nás ještě je pořád takový, že vůbec lobit a už to bude všechno u mě. Ale ne, já s tímhle se poradenský praxi já nesetkávám. Ale s dětma, který jdou do školy a mají problémy, už v první třídě s těma se setkávám. A potom vezměte ještě, kdyby někdo uměl říct stoprocentně u toho dítěte, který přijde k zápisu, nebo dokonce i do poradny, kdyby uměl stoprocentně říct, ty budeš mít dobrý výsledky, kvůli tomu snad se do školy chodí, že jo, nechodí se tam, aby měl to dítě kulé, aby mu to nic nešlo. Ty budeš mít špatný výsledky, tak to by bylo dobrý. Ale on to nikdo neumí stoprocentně udělat. To znamená, potom, kdyby šlo o věc, no, tak si řeknete, když půjde tahle sklenička do školy a neuspěje, no tak se veme nová sklenička. Ale nemůžete tohle udělat s dítětem, že jo? Takže ta zodpovědnost v tomto směru a ta nejistota vede a podle mě vedla i rodiče, i ty odborníky k tomu, že vlastně ty odklady plynule rostly. To není jako po roce 89. Ty, já už jsem poradenství 40 let, ty rostly plynule. Teďka má pan Pohořelý pravdu, že to klesá. No, nepatrně, mírně, ale klesá to. A když budou školy otevřený, bude to klesat dál a já se dožiju toho, že žádný odklad nebudou. Nebo tak to 1%, na kterém já začínal. V Praze 3%, 75 byly. Jo, a tak to hezky šlo, ale přál bych se, aby se to zase vrátilo. To je zbytečné zabírání práce poraden, rodičů, škol. Jo, ale asi je to nezbytné zatím. Ale když se školy otevřou pěkně, paní učitelky budou střícní, budou dávat jedničky, nebo nebudou hodnotit, nebudou se děti bát, tak já myslím, že nebude problém. Oni sami, rodiče, dost často přijdou na zápis a když vidí, že to dítě má třeba horší řeč, nebo je hodně živý, takový, že nevydrží chviličku se chvíli povídat, tak sami dost často se ptají, jestli by neměli uvažovat o odkladu. Většinou je to, že i ve školce to řeší, takže já bych si myslím, že už na rodičích to je hodně a teda vlastně úplně, ale myslím, že teď je spíš u nás třeba ve škole, že začínají dávat děti předčasně. Že třeba, když jsou mladší a rodiče si myslí, že by to zvládli, tak se stává, nevím, jaký procent, to nemimo dávno, ale stává se to častěji, že dávají třeba chtějí dávat v 5 letech. Nebo když jim ještě není 6 let. Spíš než to odkladí. Čili pak se v jedné třídě může stát, že to rozpětí tady je poměrně vysoké jako mezi tím. Ministerstvo nebo respektive přijalo se před léty, že až do června, je možný co je s omezeníma. To znamená, že na to nebudu asi ani spočítat. 2 roky 10 měsíců může být rozdíl v jedné třídě, když se to pěkně povede. Ono se to asi nesejde, ale je to možný. To je šílené v tomhle věku. A když mám ještě jeden chlapeček, přeskočí tří. Tak, dobře. Zeptám se, jestli ještě někdo máte zájem o poslední otázku. Vypadá to, že ne. Tak dotkli jsme se asi víceméně všeho, co jsme si vytyčili. Trošku jsme se dotkli i dalších témat, vzdělávací politika a spádové oblasti a hodnocení, to všechno s tím samozřejmě souvisí. Já vám všem moc děkuji, ještě chci dát prostor, pokud máte, nevím, že jste neřekli něco, co jste říct chtěli a nedošlo na to, tak můžete jako závěrečné slovo. Je něco skrnout, tak pokud ne, tak já vám moc děkuji a budu se těšit na nějakou debatu zase příští tady v Langhansu. Na nějaké zajímavé vzdělávací téma. Takže díky vám za účast a děkuji za pozvání.